Takže bych představila přednášejícího Daniela K., který je právník, je tiskovým mluvčím nově vzniklé organizaci Obraz obránci zvířat, je členem České veganské společnosti, která už dneska byla představena a pomáhá v právních věcech různým organizacím, kde je potřeba, a na toto téma bude i přednáška práva zvířat. Takže předávám slovo. Děkuju. Dobrý večer, přátelé. Jsem rád, že vás tady ještě tolik zůstalo pozdě na poslední přednášce v tak hezký den. Moje jméno je tady Daniel Kao a jak bylo řečeno, jsem právníkem, tedy kromě čistě rostlinné stravy se živím také právem, takže pochopitelně moje přednáška bude o právech zvířat. Je mě slyšet dobře? Tak. V této přednášce se budu snažit stručně, nebudu se snažit zacházet do nějakých podrobných detailů, ale vysvětlit vám nejprve tedy základní teoreticko-filozofické otázky práva a právního postavení zvířat. Pokusím se vám vysvětlit, jaké je právní postavení, právní pojetí zvířat v naší společnosti, jaké jsou kritická místa, jaké jsou limity právního postavení zvířat. A pak projdeme společně konkrétní právní úpravu v České republice. Začneme nejprve soukromým právem a poté se podíváme na konkrétní instituty veřejného práva. A vlastně dozvíme se, jakým způsobem společnost se prostřednictvím práva staví k pojetí zvířat, jaké je jejich postavení. Poslední půl hodina nebo poslední část přednášky bude věnována dotazům, pokud nějaké budete mít, ale pokud byste něčemu nerozuměli nebo měli byste nějaké dotazy v průběhu přednášky, tak klidně zvedněte ruce a ptejte se. Tak, já jsem si připravil osnovu, takže budu toho využívat. Nezlobte se, že to nemám úplně z paměti všechno, ale ta problematika je trošku obsáhlá. Budu se snažit neotravovat vás teoretickými základy, ale přece jen něco vám vysvětlit musím, abych lépe vysvětlil argumenty, které se budu snažit předložit, abyste lépe pochopili, co se vlastně snažím vysvětlit. Takže práva zvířat. Co to vlastně právo zvířat znamená? Je mě slyšet teď? Líp, pardon. Takže pojem práva. Když se řekne práva zvířat, spousta lidí si představí poměrně různé významy tohoto slova. Pojem práva má více významů. Může to být třeba ve formě subjektivního práva, třeba právo na odstoupení od smlouvy. Když máte nějaké právo, tak ho můžete vy jako konkrétní subjekt realizovat. Jiný význam má právo jako soubor právních norem, třeba trestní právo, to znamená soubor všech těch právních předpisů, těch norem, které nám říkají, jakým způsobem se člověk má chovat. Něco jiného třeba znamená právo silnějšího, což třeba právem vůbec není. Takže pojem práva není jednoznačný, respektive podle konkrétního kontextu má jiný význam. To, na co se budu snažit ukazovat já, je postavení zvířat v lidské společnosti obecně. Takže asi víte, že právo jako takové je abstraktním lidským konceptem. To znamená, že abychom byli schopni mu porozumět, musíme... Je mě slyšet? Abychom byli schopni mu porozumět, musíme v první řadě mluvit lidskou řečí, musíme být schopni pochopit, co se to právo snaží nám říct, jakým způsobem se máme chovat a co je vlastně tím právem. Takže začneme tedy v té soukromně právní úpravě. Celá česká právní úprava není jednotná. Víte, že právo se dělí tedy na soukromé a veřejné, ale bohužel nemáme jednotnou univerzální definice zvířat v právní úpravě v České republice. Takže to je první problém právní úpravy u nás. Nemáme jednotnou definici zvířat. Roztříštěnost právní úpravy může vést k tomu, že v různých situacích, které konkrétní zákony řeší, dochází k neodůvodněným rozdílům. V různých třeba situacích se to zvíře považuje za úplně jinou věc, jinak se k tomu stavíme a má to zcela jiné dopady na práva zvířat obecně. Takže začnu tedy tím soukromým právem, což bude jednodušší. Český právní řád tedy
možná jste slyšeli, od roku 2014 zavedl novou definici zvířete. Možná jste slyšeli, že zvíře už tedy po novém od roku 2014 není považováno za věc. Co si pod tím můžeme představit? Jestli znamená to, že tím pádem, pokud zvíře není věc, tak stalo se nějakou osobou, nebo dali jsme mu nějaké další práva. Na tuto otázku se budu snažit zodpovědět v první části. Podíváme se tedy nejprve na starý občanský zákoník, který předcházel, je asi 50letý a který předcházel tomu našemu novému dnešnímu občanskému zákoníku. Občanský zákoník, ten původní, rozlišoval pouze dvě kategorie, a to jsou osoby a věci. Vychází tedy z původní římskoprávní úpravy, kde jsme prostě neznali nic dalšího než tedy osoby a věci. Zvíře prostě bylo řazeno do kategorie věcí. Nový občanský zákoník, jak jsem tedy řekl, nově stanovil, že zvíře není věcí, a tím se ale, musíme si uvědomit, že tím se nemění postavení toho zvířete v pojetí toho veřejného práva. Soukromé právo upravuje zejména majetkové vztahy, to znamená třeba vlastnické vztahy, vztahy těch jednotlivých subjektů, které upravuje soukromé právo. Něco úplně jiného je veřejné právo, tomu se budu věnovat v té druhé části přednášky, to je třeba zákon na ochranu zvířat proti týrání, trestní právo a tak dále. Takže soukromé právo. Podívejte se prosím se mnou na tu novou definici zvířete, abyste pochopili, co vlastně jsme od toho roku 2014 zavedli. Definice zní tak, že živé zvíře má zvláštní význam a hodnotu již jako smysly nadaný živý tvor. Je to velice důležitá, hezká definice. Živé zvíře není věcí a ustanovení o věcech se na živé zvíře použijí obdobně, jen v rozsahu, ve kterém to neodporuje jeho povaze. Z této krásné definice, která vyjadřuje úmysl zákonodárce respektovat nebo brát ohled na zvláštní význam zvířete, na jeho smysly a na jeho povahu, nějakou vnitřní povahu, vyplývá, že zvíře, že společnost si najednou uvědomila, že to zvíře má nějakou jinou hodnotu než věc, že je prostě víc než věc, má prostě vnitřní hodnoty, má své zájmy, má smysly, je schopné pociťovat bolest. Tohle všechno bylo i v těch veřejnoprávních předpisech. Tato nová definice neznamená, že doposud třeba to zvíře, protože bylo věcí, tak s ním mohlo být zacházeno jakkoliv, protože, jak jsem řekl, veřejnoprávní předpisy pořád upravují ten vztah z toho veřejnoprávního pohledu, třeba trestní právo znalo týrání zvířat i předtím, než jsme vůbec měli tuto novou definici zvířete. Takže společně se tedy podíváme, co se změnilo. To, že se formálně změnila definice zvířat v občanském zákoníku, ještě neznamená, že se změnilo něco i fakticky. Budu se snažit na konkrétních příkladech poukázat na to, jaký je tedy rozpor mezi tím, co deklaruje tato krásná definice, o tom, jak respektuje zvíře, jeho zvláštní význam, jeho povahu a smysly, a jak to tedy vypadá v praxi. Tak, proces takzvané dereifikace, což neznamená nic jiného než odvěcnění, tedy oddělení kategorie zvířat od kategorie věcí, není žádnou novinkou v Evropě. Tento proces probíhá téměř 20 let, k nám se to dostalo až teď. A moderní právní úpravy už dávno znají celkem tedy tři kategorie. Už to tedy není původně jenom osoby a věci, ale někde mezi tím se nachází nějaká kvazi kategorie zvířat. V teorii není úplně jednoznačné, jestli z této definice, kterou jsme před chvíli viděli, bez dalšího vyplývá, že kategorie zvířat má nějaké zvláštní práva nebo nějaké zvláštní postavení, protože jak si dále ukážeme, sice ustanovení o věcech se na živé zvíře použije pouze obdobně, jen v rozsahu, ve kterém to neodporuje jeho povaze, ale právní řád fakticky neobsahuje žádné ustanovení, které až na opravdu výjimky, výjimečné situace, v které by toto pravidlo bylo uplatnitelné. Takže proces dereifikace, jak jsem řekl, už probíhá v západních vyspělých zemích 20 let v Rakousku, v Německu, ve Švýcarsku. Už docela dávno pochopili, že zvíře by tedy nemělo být považováno za věc,
a měli bychom k němu přistupovat z toho právního hlediska trochu jinak. Měli bychom začít respektovat jeho vnitřní zájmy, jeho zvláštní povahu a hlavně to, že je to živý objekt. Něco jiného je pochopitelně disponovat s nějakou věcí, která je neživá, a něco jiného je živý tvor, který má už své vlastní vnitřní zájmy. Právní úprava se měnila postupně, třeba ve Francii až teprve v lednu 2015 byla přijata úprava, kterou jsme teď četli u nás, tedy zvíře bylo postaveno mimo kategorii věcí. Zajímavostí je, že na Slovensku, myslím rok a půl zpátky, byl stejný návrh, ale parlamentem to neprošlo z nějakých důvodů. Na Slovensku tedy zvíře je pořád věcí. Co to znamená, že zvíře je pořád věcí? Respektive, ještě abych tady vysvětlil důvody, které vedly zákonodárce českého k tomu, aby tuto změnu zakotvil. Když se podíváme do důvodové zprávy zákona, která tedy vysvětluje motiv toho zákonodárce, proč udělal tuto novelizaci, tak se dočteme, že po vzoru dalších evropských úprav a jejich vývoje se vymaňuje z dogmatu římského práva o bučících nástrojích. Toto spojení se mi moc líbí, a protože vystihuje tu povahu toho, jak se římské právo staví k tomu zvířeti. Mělo je pouze za nějaký nástroj, třeba pracovní, jenom za nějaký prostředek dosažení svého prospěchu, které má tu vlastnost, že dokáže bučet, jako tedy nějaká kráva, která je využívána v zemědělství třeba. No a z právního pojetí zvířat jako věci v právním smyslu. Takže opravdu zákonodárce měl úmysl postavit zvíře mimo kategorii věcí a možná jim dát i nějaké zvláštní práva. Na to se podíváme, jak to bude dál. Takže jak jsem uvedl, změna dle mého názoru je pouze symbolická. Budu se snažit na dalších příkladech předvést, proč se domnívám, že tato změna je pouze symbolická. Protože zvíře pořád zůstává objektem vlastnického práva, takzvaným sekundárním předmětem. To, že jsme formálně do definice uvedli, že zvíře tedy už není věcí, ještě neznamená, že s ním dále nebudeme nakládat, jako kdyby věcí bylo. A ústřední otázkou, na kterou se budu snažit narážet, je, jestli vůbec to postavení, to pojetí zvířete ve společnosti jako objektu, jestli to, že zvíře považujeme za objekt v našich vlastnických nebo jiných právních vztazích, jestli neodporuje povaze živého tvora. Protože živý tvor, jak jsem řekl, má své zájmy, cítí bolest a tak dále. Je to samostatná autonomní jednotka, takže jestli to není třeba degradující, nebo jestli to neporušuje nějaké jeho práva nebo nějaké jeho zájmy, jestli to není v rozporu s povahou živého tvora jako takového. Takže ty příklady, které jsem uvedl. Abyste to lépe pochopili, o čem budu mluvit, tak nejprve taková teoretická odbočka vysvětlím, jak funguje právní vztah. Právní vztah, dejme tomu, že chcete koupit auto. Máte auto, které chcete koupit, najdete s někoho, kdo vám prodá, takže vy uzavřete jako subjekt kupní smlouvu na auto. Máme tady kupujícího a prodávajícího, to jste vy, uzavřete tu kupní smlouvu a obsahem vašeho právního vztahu, do kterého vstupujete tou kupní smlouvou, jsou práva a povinnosti. Vaší povinnosti je tedy zaplatit, ten druhý subjekt má povinnost vám předat vůz. A vy a ten prodávající jste subjekty a to auto, které je předmětem té kupní smlouvy, je sekundárním předmětem, je pouze objektem. Toto auto nemá žádné práva a povinnosti, jsou to pouze subjekty vy jako kupující a ten prodávající. To je zásadní rozdíl mezi objektem a subjektem právního vztahu. Doufám, že je to srozumitelný. Takže právní subjektivita je definována v občanském zákoníku jako způsobilost vůbec mít v právních vztazích práva a povinnosti. To znamená, že ten subjekt, já třeba jsem vůbec schopen mít nějaké právo, to znamená mít nějakou kapacitu toho, abych to právo vůbec nesl. Jak jsem řekl, to auto nemá žádná práva a povinnosti, protože není subjektem, je pouze objektem toho vlastnického nebo jiného právního vztahu. Otázkou je, jestli zvíře může být subjektem. Když jsme viděli tu předchozí schéma, bylo by možné místo těchto subjektů dát třeba nějaké zvíře? Může mít zvíře nějaké práva, povinnosti? Uvidíme. Je to spíš teoretická otázka, protože co je větším problémem je to, že
jak jsem tedy na začátku uvedl, abychom byli schopni pochopit obsah, smysl práva, právních norem, právně nějak smysluplně jednat, tak musíme v první řadě ovládat lidskou řeč. Abychom byli schopni pochopit význam toho slova, toho, co se vlastně děje v tom právu. A s tím je spojená i svéprávnost. Svéprávnost je druhou kategorií, tedy vedle té subjektivity, kterou jsme měli před chvíli, to znamená kapacita, způsobilost mít vůbec nějaké právo, tak vedle toho je svéprávnost, což je způsobilost nabývat, právně jednat, nabývat pro sebe práva a povinnosti, to znamená uzavřít kupní smlouvu. To znamená nějakým právně kvalifikovaným způsobem projevit svoji vůli, že chci koupit nějaké auto třeba. K tomu pochopitelně musíme mluvit lidskou řečí, abychom byli schopni vůbec ten projev vůle nějak dát najevo. Takže to byla teoretická odbočka. Proč se na to vůbec ptám? Možná se vám zdá absurdní, proč se ptám na to, jestli zvíře může mít nějaká práva nebo povinnosti. Když jsem to vysvětlil takhle, tak asi všichni se divíte, jak vůbec si můžu představovat, že zvíře by nějak právně jednalo, nebo že by bylo nositelem práv nebo povinností. Když se ale podíváme, jak se občanský zákoník v těch soukromoprávních vztazích staví k právní subjektivitě. Určitě nikdo z vás nepochybuje o tom, že práva může mít a vykonávat jen osoba, jak stanoví občanský zákoník. Povinnosti lze uložit jen osobě a jen vůči ní lze povinnost vymáhat, což je jeden z těch prvků té subjektivity. Nicméně občanský zákoník, jak asi víte, přiznává tuto subjektivitu i právnickým osobám. Právnické osoby jsou zcela abstraktním fiktivním konstruktem. Právnická osoba nemá vůbec ani žádný hmotný substrát. Je to prostě naprostá fikce, právní konstrukt lidské představivosti a přesto je způsobilá mít práva a povinnosti. Třeba když se podíváte na SROčku, akciovou společnost, spolek, to jsou právnické osoby, které nemají žádný hmotný podklad a přesto mají práva a povinnosti. Společnost může uzavřít kupní smlouvu, může prodat zboží, něco vyrobit, může vstupovat do právních vztahů. Proč je tomu tak? Subjektivita je totiž přiznaná zákonem v tomto případě u těch právnických osob. A já se tedy ptám, když tu právní subjektivitu můžeme přiznat právnickým osobám, proč bychom ji tedy nemohli přiznat i živým tvorům? Zvířeti, které je tedy nově už živým tvorem, tím spíš bychom asi mohli přistupovat k těmto živým tvorům jako k nějakému subjektu práva. Třeba jim přiznat nějaké práva. Takže zvíře na rozdíl od těch právnických osob je fyzicky nějaká existující entita. Takže z toho by někdo mohl třeba dovozovat, že možná by bylo na místě, aby i to zvíře mělo nějaké základní, třeba základní práva. Říkám, že v celém rozsahu toho katalogu soukromých práv třeba vlastnické právo by bylo asi docela absurdní, ale třeba právo na život nebo právo nebýt mučen, týrán, právo na nějaké důstojné podmínky života, to bychom si možná docela i měli představit, že jo. Nicméně, subjektivita zvířat by měla problémy v praxi a to zejména kvůli té své právnosti, kterou jsem zmiňoval. První věc, zvíře není schopno, ačkoliv spousta zvířat je vysoce inteligentní, je schopna naučit se ledacos, zvíře prostě nemá dostatečné mozkové kapacity pro to, aby pochopilo význam tak složitých právních, tak složitých abstraktních konstruktů, jako je právo. Tak se obávám, že by zvíře asi nebylo schopno vůbec pochopit, co to právo je. A i kdyby tedy bylo, kdyby za nějakých okolností bychom tomu zvířeti byli schopni vysvětlit, že co může, nebo byli bychom schopni dovodit, co to zvíře chce, tak je vůbec schopno projevit svoji vůli, nějak právně kvalifikovaně jednat, když třeba koupíte to auto, které jsem zmiňoval, a ten prodávající vám to auto nevídá. Vy zaplatíte peníze, ale auto nedostanete, tak co uděláte? Asi podáte žalobu. To znamená, že budete nějakým způsobem právně jednat. Kdybychom měli to zvíře a přiznali bychom mu třeba právo nebýt týrán a někdo bude týrat, tak co to zvíře udělá? Asi nic, protože nám nerozumí a i kdyby to právo teoreticky mělo, tak není schopno ho nějak uplatnit, nějak aktivně. Takže to je druhý problém, který tedy brání tomu, aby zvíře vůbec bylo subjektem právních vztahů.
Dalším prvkem té subjektivity je také schopnost mít nejen práva, ale i povinnosti. Takže jestli by zvíře vůbec pochopilo, co je jeho povinností, to by bylo spíš takové absurdní, nebo jestli můžeme vůbec zvíře může nést nějakou odpovědnost za protiprávní jednání. Kdyby třeba zvíře poškodilo nějakou cizí věc, tak budeme ho nějak soudit nebo uložíme mu povinnost nahradit škodu, to asi těžko. Takže toto je zásadní překážkou pro to, aby zvíře tedy mohlo být postaveno do pozice subjektu právních vztahů. Takže zvíře bohužel tedy bude muset zůstat mimo kategorii subjektu právních vztahů, ale jak bylo řečeno, už není věcí. Takže je tedy spravedlivé nebo morální, aby zůstalo v té kategorii objektů, to znamená, jak bylo to auto, abychom s ním pracovali dále, jako kdyby to byla věc, protože povaha toho zvířete je taková, že už to není úplně mrtvá, neživá věc, která nemá úplně žádné zájmy a můžeme s ním dělat, co chceme. Na druhou stranu vidíme, že nemůže se stát ani subjektem právních vztahů. Jeden z teoretických směrů filozofických přiznává, že pokud tedy nemůže zvíře mít nějaké povinnosti, není schopné nést odpovědnost, tak bychom tomu zvířeti mohli přiznat alespoň pasivně nějaká práva, pouze práva, nikoliv povinnosti. Třeba to právo na život, které jsem zmiňoval, právo nebýt mučen, týrán a tak dále. Takže jak řešit tuto situaci, kdy zvíře nemůže být subjektem, ale nechceme, respektive už není tedy věcí, a když se k němu přistupuje jako k objektu, tak některá jeho práva třeba mohou, nebo práva jeho zájmy mohou být poškozovány. Takže k tomuto existuje institut takzvaného chráněného zájmu. Chráněný zájem není prvkem právního vztahu. Je to pouze vyjádření nějaké kategorie, nějaké speciální hodnoty, kterou společnost chce chránit. Zájem chráněný zákonem je pak tím, k čemu směřuje ochrana dle veřejnoprávních předpisů, třeba trestní zákon. Trestní právo chrání veškeré zájmy, které společnost považuje za důležité. Třeba právo na život, jakmile porušíte něčí právo na život, tak budete trestně odpovědní za to, že jste někoho zabili třeba. To chráněný zájem je ten život. Nemusí být tedy nutně vázan na právní subjekt, takže zvíře, pokud tedy nemůže být subjektem, tak ochrana jeho zájmu by mohla být chráněna v rámci tohoto chráněného zájmu zákonem. Například lidský život nebo příroda. Příroda také není subjektem právních vztahů a přesto ochrana přírody, porušování těchto zákonem chráněných zájmů může být určitým způsobem sankcionováno. Když poškodíte životní prostředí, tak můžete nést odpovědnost za porušení této povinnosti vy jako člověk. Takže vidíte, že třeba ta příroda, nebo padělání peněz. Peníze jsou peníze, také nejsou subjektem, ale padělání peněz je trestním činem, takže chráněným zájmem je to, aby peníze nebyly padělány. Takže chráněný zájem je něco, co se chrání, aniž by to muselo být subjektem právního vztahu. Dobrá, takže to je takový teoretický úvod toho, jak bychom měli v dalších částech přednášky nahlížet na to, až si budeme vysvětlovat na konkrétních institutech, co znamená subjekt, to znamená objekt, práva a jaké je vlastně postavení toho zvířete v těch vztazích. Soukromé právo se zaměřuje zejména tedy na vlastnické právo, protože soukromé právní vztahy jsou vztahy zejména majetkové. Takže vlastnictví zvířat má určité problematické momenty. Když se s těmi objekty toho vlastnického práva určitým způsobem nakládá, tak může dojít k zcela nelogickým nebo možná zvláštním situacím, pokud v těchto vztazích bude vystupovat zvíře jako objekt. Definice zvířete sice uvádí, že už není věcí, ale přesto je pořád objektem vlastnických práv. Podíváme se, jak občanský zákoník si tento pojem, že zvíře není věcí, vysvětluje. Takže zvířata se systematicky zařazují mezi věcná práva. To je první věc, která nás možná překvapí v tom, že zvíře není věcí. Veškerá práva a povinnosti, která se vztahují ke zvířatům, jsou v oddílu věcných práv, konkrétně přivlastnění začíná hezkým ustanovením o divokých zvířatech a o zajatých. Takže
Pokud se jenom stručně podíváte na paragraf, který rozděluje zvířata na divoká a zajatá, tak pochopíte, že zvíře je pořád v určité nesvobodě. Pořád se nachází v nějakém vztahu vůči svému pánovi, který může jako vlastník k tomuto zvířeti přistupovat. To znamená vlastnit ho. Zvíře je objektem, který tento vlastník má ve své moci, může nad ním vykonávat veškerá vlastnická práva, disponovat s ním, může ho zcizit, může s ním určitým způsobem nakládat, může ho třeba i zničit a tak dále. Takže rozdělení zvířat na divoká a zajatá zvířata je prvním signálem toho, že ten zákonodárce to s tím, že zvíře je živý tvor, asi nemyslí úplně doslova. Zeptám se, když si přečteme, jaká je definice divokých zvířat a zajatých zvířat, tak to v nás možná bude evokovat určitý institut, který se v historii už jednou vyskytl, ne jednou, ale vícekrát. Divoké zvíře je bez pána, dokud žije na svobodě, zajaté zvíře bez pána. Jak se jmenoval historický institut, který lidi kdysi měli a sloužil k vyjádření vztahu nesvobody toho objektu vůči svému pánovi, když tam byl nějaký živý tvor třeba v této pozici? Jak jsme jim říkali, těm živým tvorům, bylo to otroctví. Když se podíváme, jak římské právo, které je základem celého našeho soukromého práva, přistupovalo k otrokům, tedy k dalším živým bytostem, tak nalezneme zajímavé spojitosti, souvislosti nebo spíš analogický vztah podle toho, jak v starověkém Římě klasifikovali i lidi. Když se podíváme do historických zdrojů, konkrétně Gaius, což je římskoprávní teoretik a historik, říká o právním postavení lidí v starověkém Římě základní rozdělení osoby je tedy takové, že všichni lidé jsou buď svobodní nebo otroci. Když se podíváme na tu předchozí definici zvířat, máme tady divoká zvířata v prvním odstavci a pak jsou zajatá. Takže máme tady určitou formu nesvobody. Vlastnické právo vlastně implikuje určitou nesvobodu v tom právním vztahu. Ten pán, ten vlastník nad tou věcí má svoji moc. Stejně tak to bylo tedy v starověkém Římě. Vlastník, pán měl svého otroka, který byl také živou bytostí, nepochybně. A právo nemělo problém ho postavit do situace, kdy tedy s ním bylo zacházeno docela nepříliš odpovídajícím způsobem povaze toho subjektu, toho otroka. Nemusíme jít až tak daleko do historie. Otroctví nebylo zrušeno tak dávno. Třeba ve Virginii v 18. století také právní řád zavedl otroctví lidí jako živých tvorů, aniž by s tím byl nějaký problém. Takže když se podíváme na to, že určité skupiny vybraných lidí byly považovány za otroky a v této jurisdikci ve všech místech posuzování jako součást majetku. Takže právo nemělo problém historii postavit živé tvory do pozice nějakého sekundárního objektu těch právních vztahů a dále k němu tak přistupovalo. Tak a v čem je tedy problém? Proč by to mělo vadit? Protože zvíře, jak jsem řekl, si neuvědomuje ty právní vztahy a pokud si něco neuvědomuje, tak mu asi může být docela jedno, co si o něm člověk myslí, ten jeho pán. To, co tomu záleží, na čem záleží tomu zvířeti, je asi to, aby dostalo nějaké jídlo, aby nebylo týráno, aby mělo nějakou radost ze života s tím svým pánem a je mu asi úplně jedno, že ten pán toho pejska třeba má nad ním vlastnické právo. Ten pes si to asi ani neuvědomuje, pokud máte někdo z vás pejska, asi předpokládám, že mu nějak neubližujete a tomu ten pes je šťastný, je rád, že má nějakého toho svého pána, ale neuvědomuje si ten právní konstrukt, že se nachází v nějaké nesvobodě vůči tomu svému pánovi. Je třeba v zajetí, není schopno se vyvázat z tohoto právního vztahu, je s ním nakládáno, může být prodáno, svého pejska jednoho dne prodáte jako vlastník a on s tím nic nemůže udělat jako živý tvor. Je otázku, jestli právní svoboda, kterou jsem teď popsal, jestli je součástí potřeb živého tvora, jestli ten živý tvor jako takový, a teď nemyslím pouze zvířata, jestli je to imanentní součástí toho pojmu. Pokud někdo řekne, že někdo je živý tvor, tak jestli to automaticky implikuje právo na nějakou svobodu.
Dispozice toho vlastníka jsem už zmiňoval. Vlastník je absolutním pánem nad svojí věcí, nicméně to neznamená, že by ten vlastník bez dalšího mohl s tím předmětem vlastnictví dělat, co by chtěl. Zejména u zvířat, třeba ten vlastník se může dopustit trestného činu týrání zvířat, a to i přesto, že to zvíře je v jeho vlastnictví. Takže zas ten chráněný zájem, který jsem popisoval v té první části, který tedy vyjadřuje nějakou ochranu toho veřejného práva nad tím zájmem, může klidně zasahovat i do toho soukromého práva. Ten vlastník, pokud bude týrat své zvíře, svého psa, tak může být třeba odsouzen za to. A je úplně jedno, že je vlastníkem. Ta jeho moc vlastnická není absolutní. Je určitým způsobem limitována tady tím chráněným zájmem. Takže na jednu stranu tady máme filozoficko-právní pojetí toho objektu. To zvíře se nachází v nějaké nesvobodné pozici objektu vlastnického práva. Subjektem se stát nemůže, bohužel. A na druhou stranu tady máme ten chráněný zájem, který se snaží dosáhnout toho, aby se lidi k těm, jako vlastníci k těm předmětům toho svého vlastnického práva chovali určitým způsobem. Takže to je vlastně omezení moci toho vlastníka veřejným právem. V čem může být problém? Když se podíváme na konkrétní instituty, pokud zvíře je pořád objektem vlastnického práva, je tedy, dá se říct, věcí de facto, tak jeho hodnota je vyjádřená většinou tou majetkovou hodnotou. Ačkoliv je to tedy živý tvor, tak v těch vlastnických majetkoprávních vztazích je bohužel určujícím kritériem zejména majetková hodnota. To je jasné, když máte nějaké to svoje auto, které si koupíte, někdo vám ho rozbije, tak vám zaplatí tedy nějakou škodu, protože to auto mělo nějakou hodnotu a v těch vlastnických vztazích jde zejména o tu hodnotu, kterou vám tedy nahradí škůdce. Nahrazuje se dle standardu zejména tedy cena obvyklá, což je tržní cena, za kterou byste to auto prodali. Když vám někdo to auto úplně zničí, tak vám zaplatí prostě tržní cenu, tu pořizovací cenu toho auta. Co se ale stane, když vám někdo zabije zvíře? Je to tedy, zvíře je pořád věcí, neříkám, že to bude úmyslně, bude to nějakým neopatřením. Jestli ten člověk bude stíhán za nějaké z nějakých veřejnoprávních důvodů, to je teď úplně jedno, ale co vy jako vlastník, když vám tedy někdo to zvíře zabije a co budete chtít po něm, protože to zvíře je mrtvé, nikdo vám ho nevrátí. Vy když si, i kdybyste tedy dostali peníze od toho škůdce, možná si koupíte nového pejska, ale ten původní objekt toho vašeho vlastnictví definitivně zanikl a ten pes už prostě je mrtvý. Takže je tady určitá hodnota navíc, kterou ten vlastník asi pocítí jako újmu, nějakou nemajetkovou újmu za to, že někdo mu toho živého tvora zabije. A náhrada té škody pouze v majetkové hodnotě, v penězích, vám asi úplně nevykompenzuje to, co vám bylo způsobeno. To je ta přidaná hodnota toho, že je tam i nějaký další citový vztah toho vlastníka, toho zvířete třeba. Nebo co když se to zvíře zraní? Někdo vám zraní zvíře a vy s ním půjdete pak k veterináři a ta operace bude stát, já nevím, 5 000 korun, protože ty zákroky jsou docela drahý. A to, když to zvíře bude hodně starý a jeho tržní hodnota už bude naprosto prostě téměř žádná. Kdybyste měli pejska, který je hodně starý, nikdo by ho nechtěl koupit, tak jeho tržní hodnota bude asi docela nízká. Takže kdybychom měli spočítat, jakou škodu vám ten člověk nahradí, tak neměla by převyšovat hodnotu té věci, protože to by bylo asi neúčelné, aby vám někdo, když vám zničí nějakou, dejme tomu, kdybyste měli auto, které stojí 10 000 korun, někdo vám ho rozbije, tak vám nezaplatí 50 000, jenom proto, že jste dali náklady 50 000 na to, abyste opravili. Dávám 10 000 a kupte si nové auto. Nicméně u těch zvířat to je problematické, protože ten vlastník má zájem na tom, aby ta věc nezanikla. Takže je ochoten vynaložit i větší náklady na to, aby tu věc jistým způsobem zachránil. Třeba i neúčelné náklady. Takže hodnota pro vlastníka je něco jiného, než ta tržní hodnota, ta kterou by musel hradit ten škůdce v případě poškození. Když se podíváme, jak to bylo tedy v tom římském právu, a což vlastně platilo i do roku 2014 podle toho starého občanského zákoníku, tak vidíme, že i římské právo k tomu přistupovalo tím způsobem, že pokud někdo zabije protiprávně cizího čtvernožce nebo otroka, všimněte si prosím, že tady je zvíře a otrok na stejné úrovni, má zaplatit vlastníkovi tolik, kolik nejvíc by otrok nebo čtvernožec v daném roce stál.
což vlastně vyjadřuje to, co jsem už vysvětlil. Hodnota té věci se kompenzuje pouze do výše, kterou by měla. Dnes už ta právní úprava postoupila o něco dál, což je asi jediné plus té nové definice. Nově se tedy podle paragrafu 2970 kompenzuje při poranění zvířete nejen účelně vynaložené náklady spojené s péčí, ale i to, co bude navíc. Kdybyste měli zraněné staré zvíře a ten zákrok bude extrémně drahý, tak ten škůdce je povinen zaplatit i podstatně převýšující cenu zvířete právě proto, že ten vztah toho vlastníka je i něco víc než jenom hodnota toho psa. Takže náklady spojené s péčí o zdraví nejsou neúčelné. To znamená, že i ten převýšující rozdíl je povinen zaplatit, i když podstatně převýšují cenu zvířete. Takže tady už ten nový občanský zákoník udělal krok směrem k povaze toho živého tvora, aby dal najevo, že ten živý tvor má větší hodnotu než pouze ta jeho tržní hodnota, než třeba nějaký neživý předmět. Takže zohledňuje se tedy zvláštní význam zvířete tady v tomto vztahu, zejména citový vztah vlastníka. Můžete si to představit, jako když vám někdo, měli jste, já nevím, nějakou věc, která sama o sobě nemá nějakou vysokou hodnotu, třeba nějaká fotografie. Fotografie svého dědečka, a ten dědeček už je tedy pochopitelně mrtev, kterou vám dal, když se vrátil z první světové války, nebo měli z první světové války, a někdo vám tu fotografii zničí. A hodnota té fotografie pro toho škůdce asi je téměř bagatelní, protože hodnota papíru, na kterém byla ta fotografie vytištěna, asi není vysoká, takže by vám dal 5 korun a tím to haslo. Ale pro vás ta fotografie samotná měla nevyčíslitelnou hodnotu. Takže právě ta hodnota, která je tam navíc, je tím, co vyjadřuje právě ta cena toho zvířete, respektive ten účelně vynaložený náklad, kterou by ten chovatel vynaložil právě v této situaci. Takže nový občanský zákoník tady na jednom místě opravdu uznává, že to zvíře má nějakou větší hodnotu než pouze ta tržní hodnota, než hodnota, kterou bychom platili u neživé věci. Teď uvedu příklad, který je naopak negativní. Pokud se tedy se zvířetem disponuje jako s věcí, pokud je doposud objektem vlastnického práva, tak může být třeba postiženo exekucí. Exekuce je tedy nucený výkon práva, když dlužíte někomu peníze, tak přijde exekutor a vezme vám věci, které pak zpeněžuje za účelem uhrazení toho vašeho dluhu. Takže máte nějaké zvíře, přijde exekutor a chce vám to zvíře zabavit, protože se jedná tady o zpeněžení jako majetku. I zvíře má nějakou tu svoji hodnotu. Když máte třeba nějakou šlechtěnou rasu psa, která je docela hodnotná, tak takový pes, který vyhrál několik soutěží, může mít i docela vysokou finanční hodnotu. Tak proč by tedy z pohledu teď ryze toho vlastnictví? Proč by ten věřitel se nemohl třeba uspokojit na té pohledávce tím, že to toho psa prodá? Protože je to přece nějaká hodnota, která je ve vašem vlastnictví a ta jeho pohledávka tím může být splacena. Tak proč by to tedy exekutor nemohl zabavit a prodat? Nicméně stávalo se někdy, ale naštěstí výjimečně, že exekutor zabavil třeba i zvíře, které je domácím mazlíčkem. Možná jste to četli i v novinách. Exekutor tedy přišel, protože byl tam i ten věřitel, ten oprávněný, a viděl tam nějaké psy, tak ukázal, který exekutor vezme i ty psy, a ten exekutor tedy, protože to zákon umožňuje, protože dle předchozí úpravy by bylo zvíře věcí, tak toho psa jednoduše musel zajistit jako další majetek, jako třeba televizi, auto, finanční prostředky, tak i toho psa. Pro toho psa to bylo stresující a ta paní, které ty pejsky vzali, tak ta byla z toho taky úplně nenadšená. Takže to je naštěstí už tedy konec, protože novela exekučního řádu tedy vyloučila z postihu movitých věcí. Z výkonu rozhodnutí jsou tedy vyloučeny zejména zvířata, o níž hospodářský efekt není hlavním účelem chovu a která slouží člověku jako jeho společník. Takže tady touto novelizací trošku jiného předpisu procesního došlo k tomu, že nově už nemohou být exekuovány zvířata, která jsou stručně řečeno domácími mazlíčky. Nicméně paradoxně právě v důsledku toho vznikly dvě kategorie zvířat, které
která exekuována být mohou a která nemohou. Hospodářská zvířata na straně jedné, to znamená zvířata, u níž hospodářský efekt není hlavním účelem, takže zvířata, u níž ten hospodářský účel je, hospodářský efekt je hlavním účelem toho chovu, tak klidně mohou být dále předmětem exekuce. Když se podíváme na to, jak se tedy zákonodárce staví k tomu vztahu vlastníka, k tomu postavení toho zvířete. Jediné, co odlišuje to zvíře, respektive chrání ho před tou exekucí, aby bylo tedy odněto, je preference toho vlastníka. Když se podíváme na to, že kráva nebo třeba prase může být exekučně zabaveno, nicméně pokud by bylo domácím společníkem, znám tedy několik lidí, co chovají prasátko nebo nějaké jiné zvíře, které je jinak hospodářským zvířetem, tak nemůže být postiženou exekucí. Takže pouhá preference toho vlastníka je to, co určuje, jakým způsobem bude dále nakládáno s tím zvířetem. Takže to je první taková paradoxní situace, do které se ten, který je paradoxním důsledkem toho, že zvíře je pořád objektem vlastnického práva. Tak. Doufám, že nemluvím příliš rychle. Kdybyste nerozuměli, tak se klidně ptejte. Další příklad, ale spíš takový teoretický, takže to berte prosím jenom s rezervou. Taková kontroverzní úvaha. Definice živého tvora podle nového občanského zákoníku zdůrazňuje, že se musí jednat o živé zvíře. Živé zvíře, a to je zcela pragmatických důvodů, protože asi všichni víme, co se děje se zvířetem mrtvým. Takže pokud by se tato definice měla stahovat i na mrtvé zvíře, tak by to asi příliš nefungovalo ve společnosti, že? Takže všimněte si prosím, že živé zvíře pouze má zvláštní význam a tak dále. Vycházím v následující úvaze ze předpokladu, že pokud nějakým způsobem uznáme povahu živého tvora, živého zvířete, tak tím implicitně uznáváme, respektive vyjádřujeme i určitý respekt k jeho důstojnosti. Protože pokud je něco živým tvorem, a jak jsme viděli i z té důvodové zprávy, i z definice toho zvířete po novém, tak se vyjadřuje určitý respekt k povaze toho živého tvora. Takže důstojnost by se možná dala považovat za nějakou imanentní součást té bytosti, té živé bytosti. Takže pokud tedy uznáme, že je nějaká ta důstojnost, alespoň minimální, neříkám, že zvíře by mělo mít veškerá práva a důstojnost v celém rozsahu, jak má člověk, to netvrdím, ale alespoň nějaká minimální. Třeba i morální povinnost lidí ctít důstojnost nějakého jiného tvora. Myslím si, že asi se shodneme. U lidí je výslovně tato lidská důstojnost zakotvena třeba v Listině základních práv a svobod. Každý má právo, aby byla zachována jeho lidská důstojnost, osobní čest a tak dále. Takže lidská důstojnost je u lidí bez dalšího považována za jejich součást. Takže proč by to tedy nemohlo být u zvířat, jako u živých tvorů, nějaká ta důstojnost? Když se ale podíváme na takzvanou postmortální ochranu, což znamená ochrana po smrti, tak hned předchozí paragraf této definice zvířat říká: lidské tělo ani jeho části, třeba že byly od těla odděleny, nejsou věcí. Stejně tak, jak zvíře není věcí, tak lidské tělo ani jeho části nejsou věcí. Další paragraf 111 nám pak říká: naložit s odňatou částí lidského těla způsobem pro člověka nedůstojným se, nebo způsobem ohrožujícím a tak dále, se zakazuje. Takže s částmi lidského těla se nesmí nakládat způsobem nedůstojný. Článek 113, paragraf 113, člověk má právo rozhodnout, jak bude po jeho smrti naloženo s jeho tělem. Třeba. Jo? To je všechno, co se týče lidí. Postmortální ochrana je výslovně tedy stanovená v zákoně. Nicméně předkládám tady argument, pokud tedy zvíře má povahu té živé bytosti, pokud tedy respektujeme jeho povahu, tak jestli v této povaze není zahrnuta i nějaká ta absolutně minimální důstojnost, nějaká bazální třeba. A předpokládám, že zákonodárce to pro zvířata nezákonil
zejména z těch praktických důvodů, protože neumím si představit asi větší projev nedůstojnosti vůči té živé bytosti než konzumaci jejich tělesných pozůstatků. Že jo? Kdybychom měli v zákoně, že zvíře má nějakou tu posmortální ochranu té své důstojnosti, tak bychom tím pádem asi nebyli schopni konzumovat zvířata, protože by to bylo v rozporu s tímto ustanovením. Takže u lidí tedy jako živým bytostem se postmortální ochrana přiznává zákonem a u zvířat nikoliv. Takže to je trošku paradoxní, když tedy uznáváme, že zvíře je živým tvorem, tak respektive živé zvíře má nějakou povahu, tak z těch analogických důvodů pak se nepřiznává i ta postmortální ochrana. Když je to u lidí po jejich smrti, tak u zvířat to ani nepřipadá v úvahu. Nastínil jsem přirozená práva. To, o čem jsem mluvil, ta důstojnost, to právo na život, patří do takové zvláštní kategorie přirozených práv. Přirozená práva jsou na rozdíl od práv ostatních v takové lepší pozici, protože právní teorie vychází z názoru, že přirozená práva jsou nezávislá na tom, co zákonodárce napíše do toho zákona. Přirozená práva jsou přirozená právě proto, protože vyplývají ze samotné povahy té bytosti. Když jste lidská bytost, tak tato práva, základní lidská práva a svobody máte, aniž by vám to zákonodárce musel výslovně napsat. To znamená, vyplývají ze samotné povahy té bytosti a zákonodárce je pouze uznává. Máme to třeba v listině, kde se deklaruje, že člověk má tyto práva a povinnosti, ale na rozdíl třeba od jiných práv, třeba když máte právo nějaké další, třeba vypovědět nějakou smlouvu nebo něco dalšího ze zákona, tak to musí být výslovně napsáno do zákona, na rozdíl od těch přirozených práv. Takže pozitivní právo vám nemusí uznat přirozená práva. Takže mojí otázkou je, jestli i zvíře má nějaká přirozená práva, jestli má třeba právo na život, jestli má právo na důstojnost, jestli má právo nebýt mučen, jak to mají lidi, třeba v listině základních práv a svobod. Jestli tedy ten živý tvor, kterého jsme uznali jako smysly nadaný subjekt nebo objekt nebo cokoliv, nějakou entitu, tak jestli má ze své povahy živé bytosti nějaká přirozená práva, která, jak jsme tedy viděli v tom předchozím příkladu, třeba té postmortální ochrany, zákonodárce výslovně nepíše, ale jestli z té jejich přirozené povahy nevyplývají. Takže katalog těch lidských práv přirozených, které právní teorie žádným způsobem jako nespochybňuje, že existují, aniž by byly dány nějakým katalogem, třeba listinou základních práv a svobod nebo nějakými úmluvami, je třeba právo na život, nebýt mučen, osobní svobodu a tak dále. Takže kategorie přirozených práv. Co na to říká zákon? Každý člověk má vrozená již samotným rozumem a citem poznatelná přirozená práva. Proč jsem to zdůraznil? Samotným rozumem a citem poznatelná přirozená práva. Jestli tedy zákonodárce nepoznal u zvířat jako živých tvorů svým rozumem a citem tato přirozená práva, proč jim tedy nějaká přirozená práva nepřiznává vůbec? A tudíž se tedy považuje za osobu. Takže zákon sice u lidí stanoví, že lidi mají tedy bez nějaké diskuze naprosto jednoznačně samotným rozumem a citem poznatelná přirozená práva. Takže zákonodárce používá takový postup, že existuje tady nějaká živá bytost, třeba lidi, a deklaruje, že samotným rozumem a citem jsme schopni poznat to, co je přirozeným právem. Takže proč by to tedy nemohlo být u zvířat jako také živých tvorů? Jestli tedy má zvíře ze své povahy přirozená práva poznatelná samotným rozumem a citem? Otázka, na kterou asi každý z nás může udělat nějaký názor. Většina z nás asi má názor takový, že zvíře by tedy nemělo být zabito, nemělo být mučeno, nějaká ta svoboda by tam měla být dodržena a tak dále. Ale je otázkou, jakým způsobem to lze právně provést. Existuje několik různých filozofických právních teorií,
přístupu k tomu, jak se to zvíře dá pojmout v právu. Jestli tedy bude nadále objektem, jestli mu třeba dáme nějaká práva, třeba přirozená práva, jestli bude nositelem třeba práva na život. K čemu ale směřuje to právo? Právo vždycky směřuje, respektive správný postup by byl, aby to právo směřovalo k nějakému výsledku, který považujeme za spravedlivý, za morální, protože právo není nic jiného než promítnutí nějakých morálních norem společenského chování do nějakého právního předpisu. To, co považuje společnost za morální, se napíše do toho zákona a to platí a je právně vymahatelné. Je to prostě norma chování jako každá jiná. Existují různé přístupy, jak to zvíře pojmout do toho právního řádu tak, abychom reflektovali jeho zájmy. Budu tomu říkat zájmy, třeba zájem zvířete na to, aby nezemřelo. Je určitým zájmem, kterou ta živá bytost má ze své povahy. Víme, že zvíře, když mu hrozí nějaká smrt, tak se snaží nezemřít. Takže dá se říct, že to zvíře má evidentně zájem na tom, aby nezemřelo. Že jo? A je tedy na nás, na lidech, abychom nějakým eticky přijatelným způsobem to zakotvili do toho práva. Jako tu morální povinnost, respektive ten zájem toho zvířete, ať už tedy formou subjektivního práva nebo formou toho chráněného zájmu, aby někdo neobližoval zvířatům, jak to zakotvíme do toho práva. Existují filozofické názory, třeba preferenční utilitarismus, kterého autorem je pan Singer, celá známý filozof moderní, který vychází z úvahy, že rovnost, respektive zájmy lidí a zájmy nějaké další by se měly vzájemně zvažovat. Říká se tomu teorie nebo princip rovného zvážení zájmu. Máme tady zájem lidí na tom, aby se třeba zvíře nějakým způsobem využívalo a na druhé straně zájem toho zvířete, aby to zvíře netrpělo. Takže tyto zájmy se vzájemně vyvažují a snažíme se najít nějakou spravedlivou rovnováhu mezi tím, co vlastně stanoví ta právní norma, co všechno ten člověk může dělat a co všechno už ale nesmí dělat, tak aby to bylo spravedlivé. Singerová filozofická teorie říká, že zájmy zvířat by měly být také zohledňovány v nějaké té etické bilanci. Co to znamená? Většina těch filozofických směrů, když řeší postavení zvířat, tak nechce zvažovat zájmy zvířat v té bilanci. To znamená, když máme zájem člověka na tom, aby měl nějakou třeba potravu, tak ten zájem toho člověka vždycky převáží nad tím, co je na druhé straně zájem toho zvířete, aby žilo, aby nebylo zabito pro účely této potravy. U toho Singera nacházíme názor, že i zájmy zvířat by měl být v této etické bilanci, v té rovnováze zohledněny. Protože rovnost tedy nepochází z naší existence, z bytí lidskými jedinci, ale rovnováha je spíš takovým právně filozofickým pojmem toho, co je správné, co je morální. Tvrdí tedy, že zvířata mají vlastní zájmy již ze své podstaty. Například je tam zájem, aby netrpěli. Naproti tomu jsou i, musím říct, i protichůdné zájmy, filozofické teorie, třeba Frey, který říká, že zvířata naopak nemají vlastní zájmy. Proč nemají zájem? Vysvětluje to tak, že zájem jako takový vyžaduje touhu po dosažení určitého výsledku, který je abstraktní. A protože zvířata nemají představu o tom cílovém stavu, tak nemohou mít z tohoto důvodu i ten svůj zájem. Zjednodušeně bych to vysvětlil tak, kdybyste třeba měli zájem nebo vůli chtít jet do Austrálie, tak v první řadě musíte mít nějakou představu v hlavě, abstraktní, že nějaká Austrálie v první řadě existuje, abyste měli zájem tam jít. Takže musíte mít tu abstraktní představu o tom, že něco chcete. Což filozofové se dohadují o tom, jestli vůbec zvíře má nějakou tu představu, schopnost toho abstraktního myšlení. Určitě zvíře má schopnost nějakého myšlení ve smyslu i abstrakce, ale ne na takové úrovni, aby pochopilo ten právní význam. Vysvětlím to asi na příkladu svobody. Svoboda může být třeba fyzická, to znamená, když vás někdo drží, tak asi si uvědomujete, že vás fyzicky omezuje na svobodě. Ale když vás někdo drží jako otroka v tom právním vztahu,
tak si to nemusíte uvědomit bez dalšího. To zvíře není schopno pochopit ten vlastnický vztah toho otroctví, takže zvíře si neuvědomuje, že je třeba otrokem. Zvíře si neuvědomuje, že je objektem vlastnického práva. Takže právě protože zvíře není schopno, protože je určitým způsobem limitováno v té lidské řeči, v té inteligenci, v té abstrakci, tak není schopno si představit ten právní konstrukt té svobody třeba. Takže právě proto jsou filozofické názory, které tvrdí, že zájem toho zvířete prostě neexistuje. To zvíře neví, co je svoboda, právní svoboda. Určitě si uvědomuje, že když jsou v nějakém říži, tak je to omezení fyzické svobody, ale tu právní svobodu, to své postavení, že je třeba pouhým objektem nějakého vztahu, si to zvíře prostě neuvědomuje. Takže právě proto to zvíře třeba nemá zájem vždy za každých okolností. Tak dalším třeba filozofickým názorem je teorie morálních práv od Regana. Dá se to stručně vysvětlit asi tak, že morální jednání se vztahuje pouze na lidi. Pouze lidi si uvědomují to, co je obsahem morálky. Zvířata prostě nemají úvahy o tom, co je nebo není morální, respektive zatím to nebylo nějak prokázáno. Morální práva se tedy označují pouze právo, které vyplývá z morálního vztahu. To znamená, že pouze lidi jsou tím subjektem, který aplikuje tu morálku. Pouze člověk si uvědomuje, co je morálka. A právě proto ta morální povinnost stíhá pouze lidi, takže my jako lidi máme morální povinnost se chovat nějak morálně vůči zvířatům. A bez ohledu na to, jakým způsobem si to zvíře tu morálku představuje. Takže oni jsou pouze adresátem našeho morálního chování. O to jde. Takže my jako lidi máme morální povinnost a to zvíře má morální právo naproti tomu. Takže to je další teorie. Takže aniž bychom tedy museli zvířeti přiznat nějakou právní subjektivitu nebo cokoliv dalšího, ten filozofický směr nám říká, že my jako lidi se musíme chovat morálně těm zvířatům a tedy zvíře má morální právo. Tak, pojďme se dál podívat, jaké důsledky má to vlastnictví. Jaká tedy může vzniknout újma tomu zvířeti, když je objektem vlastnictví, tak to zvíře si to asi moc neuvědomuje, jak jsem říkal. Takže vlastnictví k těm zvířatům nemusí být nutně překážkou jejich ochrany, ochrany jejich zájmu. Třeba další filozofický směr nám říká od Cochrana, že není nutné zrušit vlastnické právo ke zvířatům proto, abychom se k ním chovali morálně. Uznává, že zvířata mají určitá základní práva nebo zájmy, říkejme tomu zájmy, aby tedy nezemřeli, aby netrpěli a tak dále. Uznává to, nicméně není nutné zrušit vlastnictví, protože vlastnictvím nejsou dotčeny morální povinnosti lidí, které jsem teď právě vysvětloval. Takže to, že někdo je vlastníkem svého psa, ještě neznamená, že se k němu bude chovat špatně. Takže právě proto ne všichni filozofové se shodují na tom, že zvíře by mělo být postaveno mimo ten objekt toho vlastnického práva. Takže vlastnické právo jako takové je zásahem do té právní svobody, ale to zvíře není schopno si uvědomit, že je v nějakém podřazeném vztahu, že je pouhým předmětem toho vlastnického práva. Takže zvíře ti vlastně nevadí, že je ve vlastnictví někoho cizího, dá se říct. Tak. To byla první část, taková spíš teoretická. V té druhé části se budu zabývat veřejným právem, protože veřejné právo má mnohem důležitější dopady, co se týče těch faktických, té faktické újmy pro to zvíře. Když někdo jako vlastník disponuje určitým způsobem, nebo pouhá skutečnost, že je někdo pánem nad svojí věcí jako vlastník, ještě není taková újma pro to zvíře, jako když ho někdo zbaví života. Takže veřejné právo je v tomto směru zásadnější pro ta zvířata, protože veřejné právo upravuje zájmy, jako je třeba zákaz týrání zvířat. Takže právě proto je důležité v tom veřejném právu jednat, nebo aby ten zákonodárce jednal morálně a spravedlivě vůči zvířatům. Takže soukromé právo, jak bylo řečeno, upravuje majetkové vztahy, veřejné právo upravuje vztahy autoritativní, dá se to říct, pojmenovat jako vztah mezi tedy státem a tím člověkem, které nám diktuje, jakým způsobem se ten člověk musí chovat. Takže má úplně odlišný předmět regulace.
Veřejnoprávní předpisy jsou roztříštěné, na rozdíl tedy od toho jednotného nového občanského zákoníku, který je jednotným kodexem, na jednom místě upravuje veškerá vlastnická práva. Veřejné právo je roztříštěné do spousty dílčích předpisů, a to dle konkrétního zaměření, třeba zákon na ochranu zvířat proti týrání, zákon o myslivosti a tak dále. Takže, jak jsem uvedl na začátku, veřejnoprávní předpisy spíš sledují ten chráněný zájem, to znamená, v našem případě to je většinou welfare, tedy dobré životní podmínky těch zvířat. Když už tedy veřejné právo jistým způsobem reguluje chování lidí vůči zvířatům, tak je to z pohledu toho chráněného zájmu, toho welfare. A opět chybí tedy nějaká jednotná definice zvířete. Takže zkusíme se podívat nejprve na ty zákony, které to upravují. Nejzásadnější pro nás bude asi zákon na ochranu zvířat proti týrání. Nějaké další prováděcí předpisy stanoví konkrétní podmínky a x dalších předpisů od veterinárního zákona, třeba až po ten trestní zákoník. Upravují vztah těch lidí, mají nějaký konkrétní chráněný zájem dle jejich oblasti úpravy. Tak, abychom nezůstali pouze u národních předpisů, je vhodné zmínit asi i mezinárodní úpravu a komunitární úpravu. Třeba i smlouva o fungování Evropské unie jistým způsobem deklaruje, že zvíře má nějakou hodnotu. A konkrétně při stanovování a provádění politik unie v těch všech hospodářských oblastech zohledňují plně požadavky na dobré životní podmínky zvířat jako vnímajících bytostí. Takže i smlouva o fungování Evropské unie, což je něco jako ústava nebo základní předpis té Evropské unie, deklaruje, že společnost má zájem vyhovět těm požadavkům na dobré životní podmínky jako vnímající bytosti. Takže my jsme si vědomi toho, že zvířata jsou vnímající bytosti. A také podobné preambule podobného rázu ve všech těch dílčích směrnicích, nařízeních a tak dále se objevují v tomto duchu, které deklarují, že zvíře má prostě nějakou hodnotu, je to cítící bytost, cítí bolest, měli bychom se k němu chovat morálně. Další mezinárodní úmluvy, které řeší vztah člověka, respektive povinnosti člověka vůči zvířeti, Evropská rada Evropy třeba upravuje transport, ochranu zvířat při transportu, ochranu zvířat chovaných pro hospodářské účely, ochrana obrat lovců používaných při pokusech a tak dále. Takže není to oblast, zvířata nejsou úplně cizím prvkem tomu právu, není to poprvé. Vidíme, že tato úprava je už 50 let stará, takže není to poprvé, co se právo musí nějakým způsobem vypořádat s tím, jak se chováme k zvířatům. Konkrétně se po ně podívá, jak to vypadá v Evropské úmluvě o ochraně zvířat při mezinárodní přepravě. Každá osoba má morální povinnost respektovat všechna zvířata a věnovat řádnou pozornost jejich schopnosti pociťovat utrpení. Takže tady máme taky deklarováno, že lidi, nedělejte nemorální věci, protože to zvíře trpí. Jak to ale upravuje náš vnitrostátní zákon na ochranu zvířat proti týrání? Hned první věta tohoto zákona říká, že zvířata jsou stejně jako člověk živými tvory, schopnými na různém stupni pociťovat bolest a utrpení a zasluhují si proto pozornost, péči a ochranu ze strany člověka. Všimněte si prosím, stejně jako člověk živými tvory. Takže živý tvor v tom soukromoprávním pojetí je tady v tomto případě postaven do stejné pozice jako člověk. Člověk je taky živý tvor. Účel zákona v tom prvním paragrafu je uveden jako chránit zvířata, jež jsou živými tvory, schopnými pociťovat bolest, utrpení, chránit je před týráním, poškozováním jejich zdraví a tak dále, usmrcením bez důvodu, pokud byly způsobeny byť i z nedbalosti člověkem. Takže tady vidíme, jak zákon deklaruje určitý účel, určitý zájem na tom, abychom chránili zvířata. Tak, dokonce se zakazuje týrání zvířat. A nikdo nesmí bez důvodu usmrtit zvíře, říká zákon. Kouzlo je tady v tom spojení bez důvodu. Nikdo nesmí bez důvodu usmrtit zvíře. Asi se ptáte, jak je tohle všechno možné, jak se vůbec zachází se zvířaty, když tady máme takový hezký zákon, který nám už na začátku říká, jak se k tady
jak zvíře prostě trpí a nesmíme se k němu chovat špatně. Odstavec druhý toho paragrafu totiž dodává, že důvodem k usmrcení je, a teď přijde několik těch důvodů, které nám vlastně jako lidem umožňují udělat to, co je v samotném, v naprostém rozporu s tím, co bylo deklarováno v té první větě, v těch prvních paragrafech. Důvodem je třeba využití produktu zvířete, nebo výkon práva myslivosti je také důvodem pro to, abychom ho usmrtili, nebo regulování populace. Takže když se tady vrátíme k tomu, že zákon nejprve stanoví nějakou povinnost neusmrtit to zvíře bez důvodu, je evidentní, že ten zákon i dle té preambule se snaží chránit život těch zvířat, ale na druhou stranu nám dává důvody, abychom ho, dá se říct, usmrtili z nějakých tedy důvodů. Jestli jsou to důvody legitimní, jestli jsou to důvody spravedlivé pro usmrcení, jestli v té bilanci těch zájmů důvod pro usmrcení zvířete je využití produktu, tak to se asi všichni shodneme na tom, že asi není spravedlivý důvod. Že? Předpokládám, že většina z vás jsou asi vegani nebo vegetariáni, takže tady v této části vidíme, že zákonodárce nejprve něco deklaruje, ale pak se nechová v těch dalších ustanoveních tak, jak tedy bylo deklarováno. Dostáváme se do rozporu s tím smyslem toho, co bylo řečeno. Dalším problémem zákona na ochranu zvířat proti týrání je samotná definice toho zvířete. Když se podíváte do definice, tak ta nám říká, že se vztahuje tato ochrana, která byla deklarována pouze na živé obratlovce, kromě člověka, nikoli však plod nebo embryo. Co bezobratlí? Živočichové. Tam nic se neděje? Vidíme, že pokud tedy zákon stanoví zákaz týrání zvířat, tak tím pojmem zvíře se dle toho zákona rozumí pouze živý obratlovec. Takže pokud někdo týrá třeba jiného živočicha, který bohužel nespadl do této kategorie definice, tak má jednoduše smůlu. Jak možná víte nebo nevíte, já jsem to zjistil docela s překvapením, že bezobratlých známých druhů je až 95% ze všech, takže obratlovci jsou pouze zbývajících 5%, takže tento zákon vlastně chrání pouze 5% nějaké privilegované skupiny těch obratlovců třeba. Takže pro nás jako pro vegany nebo vegetariány předpokládám, všechna zvířata jsou rovná, že? Nebo alespoň předpokládám, že si to většina z vás možná myslí. Takže tento zákon vlastně chrání pouze nějakou tu privilegovanou skupinu. Třeba kraby, raci jsou oblíbené kulinářské speciality, transportují se v úplném podchlazení, svázané do nahromadě a pak se vaří zaživa. To znamená, že se hodí, poté se vytáhnou z toho mrazáku, tak se hodí do vroucí vody a je to všechno legální, protože nejsou zvířata. Podle této definice, kterou jsme teď četli, nejsou zvířata, prostě kraby, raci. A tudíž takové jednání není kvalifikováno jako týrání zvířat, protože nespadají do této definice. Takže pro nás jako pro vegany asi by nebylo přijatelné zabít třeba krava jenom proto, že je bezobratlý, ale zákon na tuto skupinu, a vidíme, že tedy 95% skupinu vůbec nemyslí, no, respektive nemá zájem, nemá motiv vůbec je chránit tímto způsobem. Co dál? Hospodářská zvířata, tak tato kategorie úplně specifická, asi největší, která doplácí na ten první důvod, který jsem uváděl. Důvod k usmrcení je využití jejich produktů. Definice hospodářských zvířat je v zákoně jako zvíře chované pro produkci. Takže tato první skupina je výslovně určena proto, aby u této skupiny byl nalezen důvod pro to, aby byla usmrcena. V České republice bylo za loňský rok dle statistik Ministerstva zemědělství usmrceno, prosím pěkně, 115 milionů a něco zvířat v rámci těchto důvodů. Takže více než ve 115 milionech případů se našel důvod pro usmrcení zvířete z důvodu využití jeho produktu. Tak, hospodářská zvířata. Pojďme dál. Zákon o myslivosti, to byl ten druhý důvod pro usmrcení zvířete. Výkon práva myslivosti, pokud si pamatujete. Takže zákon o myslivosti je hodně takový specifický. Už někteří kolegové se k tomu zákonu, tento zákon nějak komentovali.
Zákon o myslivosti nezná pojem zvíře, ale zvěř podle paragrafu 2 a definuje je jako obnovitelné přírodní bohatství, představované populacemi druhů volně žijících živočichů. Takže máme tady nějaké obnovitelné přírodní bohatství. Něco jako když máte třeba ropu, nebo no, to není obnovitelné. Nebo něco dalšího, třeba les, nebo něco takového. Takže to obnovitelné bohatství, z kterého člověk má nějakou asi potřebu těžit. No a dle paragrafu 2 písmena D jsou uvedeny druhy zvěře, které lze obhospodařovat lovem. Takže já myslím, že asi toto ustanovení nepotřebuje komentář k tomu, jaký je smysl a účel tohoto zákona. Smyslem a účelem tedy není úplně chránit tu zvěř, ačkoliv to tedy na mnoha místech deklaruje, ačkoliv stanoví i některé povinnosti těch myslivců, třeba pečovat o tu zvěř a tak dále, krmit, chránit a tak dále. Nicméně tímto pouze obnovují to své přírodní bohatství, aby ho mohli pak dále obhospodařovat. Takže, blížíme se pomalu k závěru. Já bych se rád vrátil ještě jednou k otázce práva na život. Vidíme, že zákon na ochranu zvířat proti týrání ve svém úvodu definuje jako svůj účel nebo deklaruje nějakou tu vůli chránit zvířata před usmrcením bez důvodu. Tedy život zvířat je jednoznačně zákonem chráněný zájem. Ale když se podíváme, jak se tento zákonem chráněný zájem chrání u lidí, třeba dle trestního zákoníku, když někdo zabije člověka, tak trestní zákoník tam nedělá důvody pro usmrcení člověka jsou A, B, C, D, protože lidské právo na život je absolutní, neomezitelné. Teď nechám stranou případy, kdy je usmrcení člověka není postihováno jako trestní čin. To si prosím nezaměňujte, protože když někdo třeba zabije člověka v nutné obraně nebo za nějakých okolností, které vylučují jeho trestnost, ještě neznamená, že měl důvod zabít toho člověka. Takže ne ve všech případech je usmrcení člověka trestné. Nicméně ten chráněný zájem je absolutní. Lidské právo na život je absolutním právem. Je tím úplně nejvyšším právem, které člověk může mít. Proto se právo na život nevyvažuje v té etické bilanci těch zájmů s jinými právy. Protože když jste mrtev, tak asi nemůžete uplatňovat svá práva na svobodu, důstojnost a tak dále. Že? Takže právo na život je jakýmsi předpokladem uplatnění těch dalších práv. Základní ta poučka, asi není nutné ji opakovat, základní lidská práva jsou, a svobody jsou tedy nezadatelné, nezjistitelné a tak dále. Takže to asi všichni znáte. Tak. Ptám se tedy, pokud máme živé tvory, zvířata jako živého tvora, který má nějaké své zájmy ze své povahy, asi jednoznačně žít, má zájem nějak žít, nebo nebýt týrán, jestli se naše společnost nedostává do situace, kterou označujeme jako zákonné bezpráví. Tohle je zajímavý teoreticko-právní pojem, který k nám přišel ze západu a vysvětluje vlastně stav, kdy zákonodárce se dostane svojí legislativou do stavu, kdy uzákoní něco, co je naprosto nespravedlivé. Třeba typicky to bylo během totalitních režimů, veškeré to násilí, veškerá zvěrstva byla legální. To všechno, co třeba nacisté dělali, k tomu všemu měli zákon. To prostě zákon umožňoval. Takže jestli se i v této situaci u těchto zvířat nedostáváme do pozice, kdy zvířata by měly ze své povahy nějaká třeba přirozená práva, ale ten zákon jim je nedává, respektive dává možnost je porušovat, stejně jak to měly třeba některé totalitní režimy. Protože to, že něco je legální, ještě neznamená, že to je automaticky i morální. A naopak. Jo? Takže zákon je bezpráví. Jak se tohle řeší? Já jsem si půjčil známou právnickou takovou poučku, která se vysvětluje na fakultách, co je to, jak se taková praktická situace řeší, když něco takového nastane. Možná jste někde slyšeli pojem Radbruchová formule, která je filozoficko-právním pojmem a která vysvětluje, jak řešit konflikt toho pozitivního práva. Pozitivní právo znamená to právo psané nebo dané. No, to, co vlastně zákonodárce považuje za to právo, to, co napíše do těch zákonů, to dané právo.
a právem přirozeným. To znamená to právo, které vyplývá ze samotné povahy toho subjektu, třeba člověka, a je úplně jedno, jestli zákonodárce to právo respektuje, nerespektuje, napsal ho do zákona, do listiny, napsal, to právo je dané jako přirozené. Jo? Takže Radbruchová formule nám říká, že konflikt mezi spravedlností a právní jistotou, tím se myslí jako co teď, když prostě zákon říká něco jiného a spravedlivé je asi něco úplně jiného, tak lze řešit jen tak, že pozitivní právo zajišťované předpisy a mocí má přednost i tehdy, pokud je obsahově nespravedlivé. To znamená, pokud je něco nespravedlivé, to ještě neznamená, že to právo nebudeme respektovat. Vyjma případu, kdy rozpor mezi pozitivním zákonem a spravedlností dosáhne tak nesnesitelné míry, že zákon musí jako nespravedlivé právo ustoupit spravedlnosti. To znamená, my jsme povinni zákon respektovat do okamžiku, kdy ten rozpor mezi tou spravedlností, mezi tím, co cítíme, že je spravedlivé, a tím, co je v těch zákonech napsané, je tak extrémní, že není morální takový zákon respektovat. Gustav Radbruch byl německý právník a filozof po druhé světové válce a tato jeho známá formule se pak aplikovala na posuzování morálnosti a legálnosti jednání těch nacistů po druhé světové válce. Takže tato filozofická formule nám říká, jak řešit situaci, kdy ten zákon nám sice něco povoluje, dovoluje nám třeba zabít, usmrtit zvíře z nějakého toho důvodu, který je sice uveden, jakože je to legální důvod, takže je to napsáno v zákoně, že to můžeme udělat. Ale jestli je to morální, jestli je to spravedlivé, jestli takový zákon máme aplikovat, je otázka druhá. Tak. Protože mám rád kontroverzní příklady, tak se teď zeptám, jak se řeší třeba pokusy na zvířatech. Jestli víte, pokusy na zvířatech také upravuje veřejné právo, zákon. Zákon v tomto případě umožňuje pokusy na zvířatech pro vědecké účely, výzkumné a tak dále. Není nikde zakázáno, prostě, jak to je třeba v dalších zákonech, prostě dělat pokusy na zvířatech pro vědecké účely. Zde se tedy evidentně projevuje princip toho rovného zvážení zájmu. Zákonodárce říká, zájem zvířete versus zájem člověka je, tím se myslí zájem člověka na tom, aby vyvíjel nějaké nové medicínské prostředky, léčby, léky a tak dále. Vlastně zájem zvířete ustupuje. Zájem člověka je tím, co má přednost. Takže opět se tady uplatňuje ten preferenční utilitarismus. To znamená, pro nějaké větší dobro jsme se rozhodli dělat nějaké zlo, to znamená, dá se říct, týrat zvířata v těch pokusech, jenom proto, abychom dosáhli toho lepšího dobra, to znamená, abychom vynalezli nějaké nové léky, léčbu třeba rakoviny a tak dále. Možná znáte virtuální dilema, které se označuje jako výhybka. Je to asi už opakovaný vtip, ale výhybka. Nevím, jestli jste možná slyšeli, o co se jedná. Je to ideální jenom taková představa, jak se člověk morálně zachová ve případě, kdy si musí vybrat mezi dvěma možnostmi, z nich ani jedna není morální. Respektive ani jedna není pro vás přijatelná. Ten příklad je takový, že máte vlak, který se řídí po kolejích na pět dělníků, kteří stojí na těch kolejích, netuší, že se na ně řídí vlak. A vy stojíte u těch kolejí, u výhybky a máte možnost ten vlak nějakým způsobem odklonit doprava, kde stojí na těch kolejích pouze jeden dělník. Takže tento příklad je ideální, takže neuvažujte prosím o tom, že ti dělníci uskočí nebo ten vlak zastaví. Prostě ten vlak bez dalšího půjde dál a těch pět dělníků zabije. Pokud ale to výhybkou otočíte, ten vlak odkloníte a vlak tedy zabije jednoho člověka. Takže virtuální dilema s výhybkou. Co většina lidí udělá, je, že v této situaci tu výhybku asi 90% těch výzkumů psychologických, který otočí, posune tu výhybku a vlak zabije jednoho člověka. Proč jsme se tak rozhodli? Proč většina lidí takhle rozhoduje? Neříkám, že tady je jediné správné řešení.
nechám odpověď na každém z vás, protože ne všichni tu výhybku by chtěli obrátit. Někdo prostě považuje za morální v takovém případě nejednat, to znamená nezasahovat do toho děje vůbec. Nechá ten vlak prostě zabít 5 lidí. Nicméně, kdybychom tedy výhybku posunuli, aby zabila jednoho člověka, tak tím dáváme najevo, že hodnota jednoho lidského života je méně než hodnota 5 lidských životů. Takže tady se dostáváme do problému, který ten preferenční utilitarismus bohužel má, a to je relativizace těch absolutních hodnot. Ta absolutní hodnota, to lidské právo na život, se nyní dostává do toho principu rovného zvážení zájmu a bohužel vychází z toho tak, že ten jeden člověk prostě zemře a vaší volbou. Takže v tomto případě se aplikuje stejný princip na těch pokusech na zvířatech a je otázkou, jestli možná i pro vegany je trošku takovou otázkou k zamýšlení, jestli je ta ochrana toho života zvířat absolutní ve srovnání s tím životem těch lidí. Takže na tuto otázku nebudu dávat odpověď, protože tam asi není jediná správná odpověď, ani sám bych nebyl schopen to nějak definovat. Nicméně v České republice bylo za rok 2014 v důsledku provádění pokusů na zvířatech usmrceno téměř 250 000 zvířat. Takže pokusy na zvířatech. Nezbytnost. Jedna z těch věcí, která je asi důležitá, když zvažujeme, když děláme takovou tu bilanci preferenci těch zájmů, je, jaký vliv má nezbytnost toho našeho zájmu při vyvažování těch zájmů lidské potřeby a zájmu zvířat. Jestli v předchozím příkladu byly pokusy na zvířatech z důvodu vědeckých a tak dále, kdy se vyvíjí nějaký lék, který může zachránit později lidský život. Tím říkáme, že OK, tak zvíře tedy zemře, ale v budoucnu zachráníme nějaký lidský život, právě protože děláme pokusy na zvířatech. Jak je to ale v dalších oblastech, třeba testování kosmetiky. Testování kosmetiky, kosmetika je poměrně něco, co nám život nezachrání, ale ještě donedávna bylo testování kosmetiky na zvířatech legální v Evropské unii. Takže tady už Evropská unie a i státy další dospěli k závěru, že testování kosmetiky už v té bilanci těch zájmů asi není tak nezbytné pro to, abychom zvířata týrali. Takže zájem toho zvířete na to nebýt týrán, netrpět se, dostává do popředí. Přednášku na testování kosmetiky měla Hanka Starostová, takže já se tady nebudu opakovat, ale obdobně třeba kožešinová zvířata. Chování kožešinových zvířat pro produkci módních doplňků. Jo. To asi je naprosto zbytná záležitost pro lidi mít nějaký kožešinový límec, takže jak asi víte, tady máme plakáty obrazu, bojujeme za zákaz kožešinových farem, protože se domníváme, že utrpení těch zvířat v kožešinových farmách asi není tím důvodem, tím zájmem, který by měl převážit v té bilanci. V té bilanci těch zájmů. Takže lidský zájem na tom, aby měl nějakou kožešinu, asi už tedy nově není důvodem pro usmrcení zvířete. Tak, už se blížím k závěru, takže nebojte. Problém subjektivnosti při zvažování zájmu. Jak jsem uváděl ten příklad té exekuce. Viděli jsme, že exekuce vůči zvířeti bude vedena, pokud ten člověk k tomu zvířeti přistupuje jako k hospodářskému zvířeti, naopak nebude, pokud to zvíře má za domácího miláčka. Privilegované postavení psů a koček se projevuje třeba i v tom, že Evropská unie zakázala nařízením uvádět na trh, dovážet a vyvážet z něj kočičí a psí kůže a výrobky obsahující tyto kůže. To je naprosto radikální a nejtvrdší zásah Evropské unie, který může postihnout nějaké to zboží. Zákaz marketingu, to znamená, že je absolutní zákaz tady do Evropské unie vůbec něco takového dovážet a prodávat. Takže vidíme, že máme takovéto nařízení, které se týká ale pouze psů a koček. Proč? Proč je tomu tak? Proč třeba liška takovou preferenci nemá? Preambule tohoto nařízení nám to vysvětluje. Občané EU považují kočky a psy za zvířata chovaná v zájmovém chovu a proto je nepřijatelné používat jejich kůže nebo výrobky obsahující tyto kůže. Tento zákaz dovozu byl zároveň tak dále odpovědí. Tady se vysvětluje, proč to vlastně dělají.
Zejména proto, že existují známky toho, že tato zvířata mohou být chována a porážena v nehumánním způsobem. Tím se reaguje zejména na to, že z Číny se dovážely psí kožešiny, psí, výrobky ze psí kůže kožešiny. Takže tady vidíme, že je tady něco jako zájmový chov občanů a pouze proto, že občané Evropské unie chovají psy a kočky jako domácí miláčky, tak je důvodem pro to, aby najednou jsme měli takové radikální nařízení Evropské unie, které zakazuje chov, prodej a výrobu těch psích a kočičích kožešin. Proč? Kdybychom zaměnili to slovo kočky a psy za třeba lišky a činčily, nebo fretky, tak měnilo by se něco? Vím, že spousta lidí chová fretky. Tak najednou to zvíře, které před účinností tady toho nařízení najednou nemělo takovou ochranu, kam se to ztratilo, nebo z čeho to vzniklo. Jenom pouze z toho, že tady máme nějaký preferenční zájem chránit psy a kočky. Pouze proto. Ještě další kuriozitou, a to je druhá ze dvou těchto nařízení, které zakazují dovoz kožešin, jsou tuleni z nějakého důvodu, předpokládám z důvodu nějakého lobby, nebo jsme dospěli k tomu, že nařízení Evropské unie stanoví stejný zákaz pro dovoz tuleních kožešin, protože tulení jsou vnímavé bytosti, jež mohou pociťovat bolest. Rozrušení, strach, činný duch strádání. Lov tuleňů vedl k tomu, že zástupci veřejnosti a vlády citliví na otázky dobrých životních podmínek zvířat vyjádřili značné obavy ohledně bolesti tuleňů. Rozrušení strachu činného druhu strádání, které zabíjení tuleňů, jejich stahování z kůže a tak dále, těmito zvířatům způsobují. Zkuste si zaměnit v této definici slovo tuleň za třeba lišku. Liška není vnímavá bytost, která může pociťovat bolest, nebo už najednou zástupci veřejnosti a vlády nejsou citliví na otázky dobrých životních podmínek zvířat a tak dále. To je důsledek, na který se snažím poukázat, že deklarace v těchto předpisech ne vždycky odpovídá nějak racionální logice a většinou se jedná o nějaký preferenční zájem. Tak. Nicméně zákaz kožešinových farem dle mého názoru má nakročeno, protože většina těch členských států už pomalu zvažuje zákaz. I v České republice prosazujeme tento zákaz, pokud dostatečný počet členských států uzná za vhodné, že i lišky jsou, nebo norci jsou vnímavé bytosti, nebo cítí bolest, tak budeme mít takové nařízení i pro kožešiny z lišek. Takže tu Evropskou unii bych uzavřel tím, že budoucí vývoj je asi takový, že i samotná Evropská unie uznává, že je nutné informovat spotřebitelskou veřejnost, širokou veřejnost, abychom zacházeli se zvířaty etickým způsobem, protože je to jedna ze součástí hodnot Evropské unie. Takže je proto důležité dostatečně informovat děti, mladé lidi nebo širokou veřejnost, aby bylo zvýšeno povědomí o úctě ke zvířatům a podpořeno zodpovědné vlastnění zvířat. Vyplývá to ze sdělení Komise Evropskému parlamentu, je to něco jako doporučení pro roky 2012-2015, takže je to něco jako strategie dalšího vývoje Evropské unie. Takže závěr, protože náš čas vypršel, snažil jsem se poukázat pouze na to, jakým způsobem se zákonodárce staví ke zvířatům a jaká je vnitřní logika těchto norem. Jestli tedy vždycky odpovídá tomu, co je vyjádřeno v těch deklaracích, v těch preambulích, jestli vždycky to, co se je tedy napsáno, jestli je spravedlivé. Protože když deklarujeme postavení živého tvora, ale pak to faktické, ty faktické důsledky toho, co ten zákon umožňuje s tím zvířetem pak dále dělat, jestli je chybou zákonodárce, nebo jestli je to tak schválně. Protože ochrana zvířat je tedy zájmem, respektive morální povinností lidí. Jakým způsobem ale tohoto můžeme dosáhnout ochranu, jak jsme uvedli, přiznání subjektivních práv, je docela nepravděpodobné, protože to zvíře prostě to nechápe, nemůže to nějak samo účinně se bránit třeba porušení. Takže cesta k zlepšení právního postavení zvířat vede přes ten welfare, nebo přes ten zákonem chráněný zájem, skrz upřesňování nebo rozšiřování těch podmínek toho chovu, těch zákazů, až nakonec ta definice toho zvířete, jak byla tady uvedena v těch preambulích, v těch deklaracích, bude skutečně obsahově odpovídat tomu,
jak se zvířaty dále nakládá. A zdůrazním tedy, že jedinou cestou, jak to demokraticky legitimně udělat, je opravdu informování veřejnosti spotřebitelů o tom, jaký je etický přístup ke zvířatům, že zabití zvířete z důvodu využití jeho produktu asi není spravedlivým důvodem pro zabití, takže právě proto by tento důvod měl být vyškrtnut třeba a tak dále. Takže tímto bych ukončil moji přednášku, nebo spíš takovou filozofickou úvahu nad tím, jakým způsobem se práva, jak v České republice, tak i v Evropské unii, právní systémy staví ke zvířatům, jak vlastně právo chápe pojetí toho zvířete jako živou bytost. Pokud máte nějaké dotazy, tak se klidně ptejte. Vidím, že spousta z vás se drží za hlavu a přemýšlí. To jsem rád, protože mým cílem nebylo vám dát nějaké utvrzující odpovědi, ale spíš nabídnout hlubší otázky, které si odnesete z této přednášky k zamyšlení, jestli tedy právní úprava zvířat je spravedlivá, nebo jestli ta úprava je správná, nebo má nějaké mezery. Máte nějaké dotazy, prosím? Tak, tato povinnost byla, zopakuji dotaz, dotaz zněl, že zákon stanoví morální povinnost chránit zvířata, ale pokud pak máme, jestli je to vymahatelné jako právní povinnost. Mm-hmm. No, jestli to napadne. Jasně, to bylo, myslím, v zákoně ochranu zvířat před týráním. Takhle, to nebylo v zákoně, byla to preambule snad té Mezinárodní úmluvy Rady Evropy o tom transportu. Vrátím se jenom, až to uvidíte, tak mi řekněte. Takhle, není to právně vymahatelná povinnost, protože není dostatečně určitá ta morální povinnost. Aby bylo možné sankcionovat nějaký subjekt za to, že porušil nějakou právní povinnost, tak tato povinnost musí být dostatečně specifická. To, že máme nějakou morální povinnost, je opravdu jenom deklarace nějakého účelu. To, co bylo v těch preambulích, většinou není nějak právně závazné, je to pouze interpretační výkladové vodítko pro to, jakým způsobem máme interpretovat jednotlivé normy, ta ustanovení v tom předpisu. Takže pokud, ano, bylo to součást nějaké preambule, opravdu, to je ten rozpor, na který jsem se snažil poukázat. Něco říkáme v té preambuli, že máme morální povinnosti a pak v těch následujících ustanoveních to zcela popíráme. Takže není to právně vymahatelná povinnost. Bohužel dnes. Stačí takhle. Další dotaz byl tady někde. A co se s tím teda dá dělat? Tak teda ty zákonodárce nějak jako přimět k tomu, aby se na čem zamysleli. To je dobrý dotaz. Já bych odkázal tedy na ten závěr. Zákonodárce. Kdo je zákonodárce? Musíme si uvědomit, že zákonodárce je pouze výsledkem nějaké politické shody občanů, takže zákonodárce jsme vlastně my. To, kdo bude zákonodárcem, je výsledkem voleb parlamentních, kdo tam bude sedět a schvalovat ty zákony jednotlivý, tak to je už na nás jako na občanech České republiky a na voličech, jaké zástupce si zvolí do té poslanecké sněmovny a senátu. Takže jak to změnit, je pouze to informování té veřejnosti a přesvědčovat voliče občany, aby volili takové zástupce, které budou respektovat tyto zájmy. Takže není, cesta nevede přes nějaký zákaz legislativní, i kdybychom byli schopni prosadit ten zákaz. Třeba dnes, že se zakáže něco, co většina lidí nechce, tak by se to brzy asi zrušilo, protože v zákoně je napsáno to, co si ta většinová společnost zvolila přes své zákonodárce. Takže ta vůle těch občanů se transformuje skrz ten politický systém až do výsledné formy těch právních předpisů. Takže musíme přesvědčovat na začátku toho mechanismu ty voliče, aby prostě volili lidi, aby výsledkem celého toho mechanismu byl takový zákon, který je podle našeho mínění spravedlivý. Asi to jediné se dá dělat. Nedá se to dělat nějakým způsobem, který je proti zákony a tak dále, to by prostě nefungovalo. Jo? Další dotaz. Já bych měla jiný dotaz. Mně se to celé strašně špatně poslouchalo. Bylo to pro mě horší třeba, než jako sledovat záběry z jatek, protože to je ten celospolečenský konstrukt v té nejrizější podobě, prostě, který je všechny definice. Takže bych si chtěla
chtěla zeptat, jestli ty jako právník si dokážeš představit nějaký ideální vývoj zvířecích práv, který by skončili fakt až právě třeba v přiznání svých práv zvířatům. Tak jestli to jako ideální představit, jestli vůbec si to ty dokážeš představit, jakou cestou právnickou by se tohle mohlo udělat. Jasně. Takže byla tady námitka, že ta přednáška se poslouchala špatně. Doufám ne, protože bych nějak, že bych to nějak špatně vysvětloval, nebo bylo to nesrozumitelné, nebo jestli to bylo tak náročné. Dotaz zní, jak bych si to představoval já jako právník. Odvíjí se to od toho, jakým filozofickým přístupem k tomu pojetí práva přistupujeme. Já zastávám názor, že zvíře opravdu nemá kapacity pro to, aby pochopilo obsah toho práva, to prostě je faktem, a také nemůže právně jednat, nemá tu své právnost. Já si jenom dám námitku, jsou přece známý precedenty, kdy člověk, jako tedy fyzický subjekt, není schopen vykonávat svá práva a je v těchto právech zastupovaný osobou. No a já tady, k tomu právě napadly třeba ty děti. Tedy jako děti, který stát prostě si bere za svý, i proti třeba, že jo, chrání je před rodiči, před ostatními. A ty taky jako, že jo, za sebe tomu nerozumí, ani se nevyjádří, jo, ale mají nějaký svý práva a stát se snaží. Tak, výborný dotaz, děkuju. Dotaz zopakuju na kameru. Dotaz zní, než jsem tedy zodpověděl, já se k tomu vrátím, jak si to vysvětlují na základě toho, že třeba jsou, ne precedenty, ale existují lidské bytosti, které nejsou schopny nějakým způsobem asi právně jednat, jsou prostě nesvéprávné, pokud jsem správně pochopil, nebo nejsou schopny vůbec z nějakých duševních nebo nějakých jiných důvodů pochopit obsah toho práva. Jistě. Tohle je poměrně nebezpečná úvaha. Říct, že bychom měli stejným způsobem hledět na člověka, který je dočasně nebo z nějakých trvalých důvodů neschopen pojmout obsah toho práva, třeba člověk postižený nějak duševně nebo nějakým jiným způsobem, jenom proto, že není schopen pochopit obsah svých práv a povinností, tak jestli bychom mu třeba neměli zbavit těchto práv, pokud správně transformuju ten dotaz. Spíš jakoby přesně opačná situace. Pokud jsme ochotni uznat, že i člověk, který není schopen svá práva vykonávat, tak ta práva stále má, proč by je stejně tak nemohlo být to zvíře, které není schopno samo o sobě vykonávat. Tak přesně tak. Takže je to stejná otázka, akorát z opačné strany, ale říkám, ten princip je úplně stejný. Tam nejde o to, že ten subjekt jako takový dočasně nebo trvalé už nemá kapacitu na to, aby to pochopil. Protože ten člověk má už v listině a tak dále garantována nějaká práva, protože je člověk. Takže i když ten člověk je nějak postižen, tak to nesnižuje tu jeho hodnotu člověka. On pořád je nositelem toho práva. To, že má, není fakt schopen, je spousta lidí, která nerozumí právům a má je. Jo? Takže ta subjektivita se neodvíjí ani tak od toho, jestli ten člověk, ten konkrétní jeden člověk je postižen a proto by neměl mít práva. Protože práva se neudělují, lidská práva se neudělují konkrétním subjektům jenom proto, že se zvažuje, jestli si člověk, nejsi člověk, spíš lidem jako druhu, jako kategorii. Takže tam se nezbavuje těch práv. Lidská práva jsou nezadatelná, nezdědatelná, nezrušitelná. Takže ten člověk, jakmile se narodí, ať už se narodí jakýkoliv, tak práva má. Naproti tomu, abych odpověděl na ten dotaz, zvířatům se taková práva nedávají. Plyn to pouze z těch filozofických úvah, které jsem nastínil jistě, ale zvířata ve svém výsledku nikdy nebudou mít tu kapacitu. Jo? Třeba když někdo je dočasně nějak duševně nemocen a není schopen právně jednat, tak je to třeba přechodný stav. U zvířat z jejich povahy není možné, aby vůbec někdy v budoucnu to pochopili. Ale dobrá, dejme tomu, že bychom jim přiznali takovou subjektivitu. Na základě toho argumentu, že pokud některým jedincům lidským tato práva necháme pouze proto, že jsou lidi a nezbavíme těchto práv, tak jestli bychom zvířatům neměli na základě toho přiznat stejná práva. Tak i kdybychom v takovém případě jim ta práva přiznali, tak tam je druhý problém. Tam je problém s tou své právností. To zvíře prostě není schopno formulovat právně kvalifikovaným způsobem svoji vůli. Když třeba to zvíře někdo zraní, tak pak by ono jako subjekt mělo podat žalobu třeba. Jo? Tady bych navázal na ten druhý dotaz, který odzněl od Jitky u těch dětí. Tam, pokud jsem správně pochopil, se naráží na institut opatrovníka,
Třeba je to nějaký zástupce, který zastupuje ten chráněný zájem dítěte, které není schopno samoformulovat svůj projev vůle. No, takže kdybychom, pokud to tady spojím, pokud byste si představovali to řešení, jakože bychom zvířatům dali nějaká práva a zastupoval by je pak nějaký opatrovník třeba, nebo někdo, kdo by je chránil, vykonával ta jejich práva, protože zvíře není schopno formulovat, bylo by to poměrně nepraktické. Mělo by to až absurdní důsledky. Jo. Jakým způsobem by to zvíře jako subjekt, pokud bychom uznali tu vaši myšlenku, že by zvíře bylo subjektem, jakým způsobem bychom ho identifikovali třeba jako subjekt. Jo? Zvíře bychom pak museli nějak očipovat, protože když jste v tom právním vztahu té kupní smlouvy, tak vy máte své jméno, příjmení, rodné číslo, trvalé bydliště, jo, vás identifikujeme, ale to zvíře, jak bychom identifikovali to zvíře jako konkrétního jedince, který by byl nositelem těch práv. Jo? To je spíš takový praktický problém. Jo? Neříkám, že teoreticky to je špatné, ten váš argument je naprosto validní. Jo? Spíš jde o to, že v praxi by to mělo absurdní důsledky. Nebyli bychom schopni ta zvířata nějak hájit, prostě ustanovit jim opatrovníka. Jakmile někdo kopne do psa, tak ten pes by prostě dostal ustanoveného nějakého opatrovníka, jak to třeba mají děti v těch řízeních, protože nejsou svéprávné, způsobilé procesně jednat, tak to by bylo nemožné. To opravdu není možné. Respektive, pokud se na to podíváme z toho pohledu chráněného zájmu, tak to dělá krajská veterinární správa. Snaží se dělat krajská veterinární správa. Snaží se právě prosazovat a chránit a vymáhat ten chráněný zájem na základě zákona na ochranu zvířat proti týrání. Snaží se v rámci svých legálních možností. Takže to, na co narážíte, ta ochrana, ta materiální ochrana toho jejich zájmu se provádí skrz ty orgány státní správy, které kontrolují, které mají dohled nad tímto zájmem. Ale neumím si opravdu v praxi představit, jakým způsobem bychom mohli zvířatům dát subjektivitu a i kdybychom ji teoreticky přiznali jako třeba právnickým osobám, i kdyby klidně můžeme, jo, napíše se do zákona, právnické osoby mají subjektivitu a zvířata mají subjektivitu. Ale bylo by absurdní, aby zvíře bylo schopno nějakým smysluplným způsobem ta práva nějak aplikovat. Jo? Takže mnohem lepší cesta, dle mého názoru, abych tady odpověděl na ten úplně první dotaz, mnohem lepší cesta, dle mého názoru, vede skrz ten chráněný zájem. Zvířata stojí mimo tu subjektivitu, ale měly by být chráněným zájmem pro lidi. To je podle mě z praktického hlediska. Ale to pouze proto, ne, že bych neuznával práva zájmy těch zvířat, ale protože právo je lidským konstruktem. Abstraktním, jenom proto. Jo? Zodpověděl jsem dostatečně ten dotaz. Jasně, je tady dotaz, co dělat, když vidíme zvíře, které trpí, třeba nějaké tele nebo nějaké zvíře zanedbané, nemá už několik týdnů jídlo, vodu a tak dále, co dělat. Takže zopakuji, že tady máme zákon na ochranu zvířat proti týrání, orgánem, který má kompetence v té pravomoci dohlížet nad dodržováním povinností, zejména třeba jedna z těch povinností je povinnost chovatele pečovat o to zvíře způsobem, kterému nespůsobuje utrpení. Jo, je to v těch obecných ustanoveních. Jo. Neříkám, že ten zákon na ochranu zvířat proti týrání je zcela nefunkční. Jo. Já jsem vybral jenom vybrané paradoxní takové kontroverzní pasáže, ale podejte podnět na krajskou veterinární správu. Jo. Krajská veterinární správa místně příslušná je příslušná tohle řešit. Takže podnět se podávat tam, ale z mých zkušeností, respektive z toho, jaké máme zkušenosti v obrazu, je, že krajská veterinární správa jednoduše není schopna flexibilně reagovat na taková porušení. Jo. Měli jsme flagrantní porušení zákona, kdy jsme tedy okamžitě na místě volali třeba u těch kaprů, jo, Marek Boršilka to řešil, když u těch kaprů někdo je výslovně v té vyhlášce napsáno, že kapr se nesmí podchycovat nějakým způsobem. Jo. Bylo to tam zaznamenáno, on okamžitě volal na tu krajskou veterinární správu, nikoho neposlali. Jo. Takže ono zjistit, prokázat takovéto porušení je poměrně komplikované, ale jediné, co vy můžete udělat, je opravdu dát ten podnět. Nebo přivolat třeba policii, jo, která zajistí třeba nějaký důkaz, že ano, tady jsme viděli, že to zvíře je týráno. Ale vy sami nemůžete zasahovat do
nemůžete zasahovat do té situace, jakože byste vysvobodili to zvíře, to nejde, to by nebyl legální postup, jo. Co tam volá do policie, tak nemá právo odebrat zvíře, aby zabezpečili nějakou? Takhle, policie přímo ne, ale tuto kompetenci má krajská veterinární správa. Ona tomu vlastníkovi odebere nikoli jeho vlastnické právo, ale právo chovat to zvíře. Je tam jeden paragraf v tom zákoně, který říká, že ano, zvíře lze, je to něco jako předběžné opatření správního orgánu, když odebere to zvíře, opravdu to lze, ale ve výjimečných případech se to děje. Když opravdu tam je naprosto jasné, že to zvíře trpí a je nutné okamžitě zasáhnout. V takovém případě, jinak většinou by to mělo být ve správním řízení nějakou pokutou, nějakou nápravou. Ale tohle je ultimátní prostředek, odebrání zvířete, ano. Dá se to. Takže já teda ještě mám teda dotaz o tom opáčení, že jsem dobře pochopila, když já se tedy setkám v nějaké situaci se zvířetem, které teda momentálně trpí nebo je zanedbané a já mám k němu přístup a tomu zvířeti pomůžu, tak já ještě můžu být sankcionovaná na základě nějakého paragrafu, že jsem to udělala, jo, za určitý podmínek, které asi nebo z toho může Takhle, záleží od situace. Dotaz byl, když tady někdo uvidí zvíře, které je určitým způsobem zanedbáno, tak jestli kdyby jste zasáhla nějakým způsobem, třeba odebrala to zvíře, nebo jak... No tak jako, prostě, že jo, tak jestli se třeba víme o nějakém, jak jste tady říkal, třeba nějaké tele na pasy a prostě je to opravdu krušihový a já prostě se rozumím, že se na tom nebudu, že to je akutní momentální situace a nezajímá mě nic, že jo, protože prostě udělám nějaký třeba zachraňující jako postup, že když je u toho plotu třeba mít k němu snadný přístup, tak prostě jako jestli já ještě můžu být, že třeba teda se možná momentálně dostanu na nějaký krátký čas třeba na cizí pozemek nebo cokoliv, v podstatě se tam dají najít kličky, kde mě ještě někdo může napadnout, že jsem v akutní momentální situaci prostě z lidského hlediska jednala nějak a nebudu vůbec mě v té situaci nebudu svěřit žádné konstrukty právě zajímat, že jo? Jasně. Dobrá. Dobrý dotaz, rozdělil bych to na dvě části. Je nutné zvážit, jakým způsobem zasáhnete. Jo? Jestli to zvíře odeberete, tak to by bylo docela zásadním zásahem. Nemáte jakékoliv právo odebrat to zvíře. Nicméně můžete zasáhnout v rámci institutu takzvané krajní nouze, což je okolnost, která vylučuje protiprávnost trestního činu. To znamená, kdybyste viděli zvíře zamčené v autě, psa třeba, zamčeného v autě a venku je vedro 40 stupňů, v autě asi tak 60, tak to zvíře tam jednoznačně trpí, vyjdete kolem třeba supermarketu a vidíte, že to zvíře tam je. Tak, vaší reakci by bylo, že asi rozbijete okno a vytáhnete toho pejska ven, nebo jenom rozbijete okno, nebo něco takového. V takovém případě, a myslím, že se to jednou už řešilo na nejvyšším správním soudu, opravdu by vás nikdo nemohl sankcionovat za to, že jste sama zasáhla pro ochranu toho zákonem chráněného zájmu, protože ten zákonem chráněný zájem můžete také chránit. Jo? Ten orgán, který má určité kompetence, to dělá na základě zákonného zmocnění. Ale když vy vidíte, že hrozí nějaká újma zákonem chráněnému zájmu, tak můžete zasáhnout a nebudete stíhána za to, že jste třeba způsobila škodu na tom autě, že jste to vysklila, protože jste jednala v rámci krajní nouze. Ale pozor, krajní nouze je uplatnitelná pouze za podmínek, že není jiné alternativy, jak toho dosáhnout. Jo? Takže pokud můžete otevřít dveře, tak nebudete rozbíjet auto, jo? A tak dále. Takže záleží opravdu od situace, jak zasáhnete. O to jde. Jo? Takže za určitých okolností ano, za určitých okolností to vaše jednání může být i docela zásahem do vlastnického práva toho vlastníka, může být klidně a vy nebudete sankciována právě na základě té krajní nouze, ale je to výjimečná akutní situace. Jo, to, že vidíte tele na louce, které je podvýživený, tak ho nemůžete vzít. To ne, to by nedosahovalo dostatečné intenzity pro použití té krajní nouze. Jo? Můžete třeba podat ten podnět, nebo třeba kdybyste vstoupila na pozemek a podívala se na to zvíře, jestli netrpí, není mrtvé, nebo něco mu není, za vstup na pozemek vás asi nikdo nemohl takovým způsobem stíhat, jo? Záleží od okolností. Stačí takhle. Tak, nějaký další dotaz byl? Ještě jenom krátky, když teda vidím nějaký zvíře, který třeba u nás byl teďka, že tam pobíl nějaký pejsek, který byl úplně hubený na to a zavázala ta policie, co teda ta policie konkrétně udělala? Jasně. Tak, policie samotná pouze prověří, jestli nedošlo ke spáchání nějakého konkrétního přestupku, konkrétně na úseku ochrany zvířat proti týrání se píše nějaký protokol, ale policie sama neodebírá, ale přivolá si tu krajskou veterinární správu, která tady posoudí, jestli je už nutné odebrat to zvíře. Já nemyslím jako odebrat, když tam vidíme nějaký volně pobíhající, který nevím, komu patří, co dělá ta policie? Volně pobíhající? No, že tam vidíme, komu patří.
co udělat to zvíře? Tak volně pobíhající zvíře. Tady se dostáváme do otázky, kdo je vlastníkem toho zvířete. Kdo má vlastně povinnost o něj pečovat? Většinou se to zvíře asi nějak odchytí, odnese se do nějakého nejbližšího útulku, protože vlastníkem věcí, které nemají pána, jak jsme četli, pokud se nenajde, nestíhá ho, ten jeho pán, jak jsme viděli v tom paragrafu, tak se stává zvířetem, které nemá pána a stává se majetkem pak obce. Takže obec ho pak umístí do nějakého útulku, jak s ním bude dále, jestli bude hledat vlastníka, většinou se vyvěsí, prostě našel se takový pejsek a se přihlásí vlastníka, pokud ne, tak vlastnické právo propadne pak té obci. Jo? Takže pokud vidíte nějaké zvíře, které je podvýživené a nevíte, kdo je vlastníkem, klidně můžete přivolat policii, ale tam není subjekt, který bychom stíhali. Když nevíme, komu patří to zvíře, tak není pachatel. Jo? Tam zase, no, asi ho říkám, jak to dopadne. No? Prostě vezmu ho do útulku, ale nějaká sankce toho vlastníka, když nevíme, kdo je vlastníkem, to asi nepřipadá v úvahu. Takže by policie dala někde nějaký papír, jakože slyšel tady se k policii samotná. To mnížtáci, to je taková klasika, mnížtáci odpůl psa a chvíli se nechají, než ho můžou dát do místního útulku. Tam nějaká funta. Ale říkám, tady se nejedná o odebrání toho zvířete. Jo? Tam opravdu, pokud by bylo odebrání, tak to je poměrně zásadní zásah. Takže pokud se najde nějaký toulavý pes, tak jo, tomu klidně volejte. Jo? Ale zase posuzovat, kdo je vlastníkem, jestli nespáchal nějaký delikt, tak to asi jako na místě nelze. Jo? Tomu se pak vyjadřuje krajská veterinární zpráva, jestli došlo, nedošlo ke týrání a tak dále. Jo? Stačí takhle? Nějaký další dotaz? Terko. Znamená to tedy, jestli to chápu správně, že cílem tedy není přiznat těm zvířatům subjektivitu ta práva, ale spíš jenom škrtnout ty výjimky, které dovolí je zabíjet pro tyto účely. No, shrnula si to správně. Mým názorem neříkám, opakuji, nechci vám předkládat jediné správné řešení, protože tato problematika, jak vidíte, je komplikovaná, nemusí mít jediné správné řešení. Můj názor je takový, jak si správně shrnula. Cesta podle mě nevede udělením subjektivity zvířatům, protože by to bylo trošku absurdní, ale zlepšením podmínek přeformulování toho chráněného zájmu v těch veřejnoprávních předpisech, tak, aby odpovídali opravdu povaze toho živého tvora. Třeba vyškrtat ty výjimky, pro které je možné zvíře usmrtit, ale říkám, aby k něčemu takovému došlo, musí být tady politická vůle, která to nějakým legislativním procesem přijme. Jo? Takže tak. Ještě zajímavý ten termín hospodářský zvířata. Je v tom zákoně nějak taxativně vyjmenovaný, třeba druhy, které můžou být hospodářský zvířata? Dotaz, jestli hospodářská zvířata jsou taxativně vyjmenována v tom zákonu, tak teď si nejsem stoprocentně jistý. V zákonu o myslivosti je taxativní výčet těch druhů zvěře, které lze obhospodařovat lovem. Tam je taxativní výčet. U těch hospodářských spíš je definován skrz účel, to znamená, že to zvíře je chováno pro nějaký účel a myslím, že je nějaký prováděcí předpis, kde je výčet všech těch druhů, která považujeme za hospodářské. Aby nedošlo k tomu, že někdo odchytí nějaký chráněný druh a bude ho považovat za své hospodářské zvíře, třeba nějakého orla nebo nějakou chráněného živočicha, kde se aplikuje prostě jiná úprava, prostě ochraně přírody a krajiny a tak dále. Takže hospodářské zvíře nemá, myslím, taxativní výčet, respektive pokud je, tak někde v nějaké vyhlášce. Jo. Ale dopracovali bychom se minimálně k tomu, že hospodářské zvíře je definováno zejména skrz ten účel. Jo, skrz ten hospodářský účel, tam je to důležité. Tak, další dotaz. Ano, a dotaz, jestli to prase, které někdo si chová jako domácího mazlíčka, jestli se najednou z něj už není hospodářské zvíře, ale domácím mazlíčkem a je chráněno, ano. To je odpověď na tu exekuci třeba. Jo? Tam v té exekuci jsme viděli, že ten exekutor nesmí, z výkonu rozhodnutí jsou vyloučena zvířata, jejíž hospodářským hlavním účelem není ten hospodářský účel, a která jsou společníkem pro toho vlastníka. Takže jakmile někdo bude mít prasátko, které nechová za hospodářským účelem, aby ho pak zabil, ale je jeho domácím mazlíčkem, je tedy jeho společníkem, tak třeba exekutor na ně nemůže sáhnout. Jo? Tam by to bylo opravdu absurdní, ale dalo by se tedy polemizovat o tom, jestli ano nebo ne. Ale pokud máte jedno prase a je to váš domácí miláček,
a bydlí s váma, tak je vaším společníkem, a pokud je to 200 kusů, jo, 200 jedinců zvířat v skotu prostě v nějaké stáji, tak to asi není váš domácí mazlíček. Jo? Takže jde o to, v jaké situaci se nacházíme. Ano, v takovém případě by byl domácím mazlíčkem a nebyl by třeba předmětem exekuce. Jo? Takže ano. Tak, další dotazy? Tak další dotazy. Tak já určitě jsem se nezapomněl. Mě pořád vrchá hlavou ta subjektivita. Protože si dovedu představit model, ale nevím, jestli to není jako naprostá absolutita. Ale jsi říkal, že existuje subjekt, který má práva a povinnosti, objekt, který nemá ani jedno, ale to zvíře se tak jako pohybuje někde mezi tím. Mohlo by být něčím mezi, který by mělo jenom práva a žádné povinnosti. Protože povinnosti nedokážu úplně pochopit, ale práva může mít nezadatelný vycházející z jeho podstaty. A tím, že je tam problém s tím, aby se o ně samo bralo, tak nějak tuším, nevím, jak to funguje, ale vím, že v Rakousku snad mají zvířecího ombudsmana, nebo něco v tom smyslu, přímo jakoby ochránce zvířecích práv, který za ty zvířata podává ty žaloby, prostě usoudně postupuje. A nevím, jestli to, o tom máš nějaký povědomí, jestli to je dobina, která se nebude jinde opakovat, nebo jestli to je cesta kupředu, jestli by se zapadalo, nebo jestli to je pořád lepší. Jasně. Tak dotaz zní k té subjektivitě. Já jsem tu pasivní subjektivitu, že bychom přiznali nějaká práva a nikoli v povinnosti tomu kvazi subjektu, tomu non-subjektu, ano. Jsou i takové filozofické směry, které říkají, že ano, tomu zvířeti bychom mohli třeba dát nějaká práva, ale nikoli v povinnosti, protože není schopno vůbec jako rozumět té povinnosti. Ale práva ano, jako pasivně by byly nositelem pouze práv, nikoli ale povinností. V takovém případě musíme zodpovědět na tu otázku, jak ta práva vymáhat v případě porušení, jak je vynucovat. Jo? Zmiňoval si nějakého ombudsmana zvířat v Rakousku, nevím o tom. Nicméně domnívám se, že to není institut, něco jako opatrovníka. Je otázkou, jak procesně může zastupovat ta zvířata. Protože uvědomme si, že pokud dojde k porušení třeba zájmu na ochraně zvířat proti týrání, tak tam vystupuje krajská veterinární správa, která zahájí řízení a ona je tím prokurátorem nebo státním zástupcem nebo tím orgánem, který má pravomoc hájit ten zájem. Neříkám subjektivní právo, ale zájem. Jo? Takže ta krajská veterinární správa by byla tím subjektem, který by procesně se snažil vymáhat to, co chráníme, ten zájem. Jo? Pokud bychom jim dali, jak říkáš, pouze subjektivní práva, nikoli v povinnosti, a považovali bychom je dle nějaké právní konstrukce, stejně jako právnické osoby, za subjekt, nebo za nějaký kvazi subjekt, je to možný. Říkám, i takové polovičaté řešení je možné, ale procesně, abychom pak měli nějakého opatrovníka, který by v případě zjištění porušení těchto práv zastupoval zvířata, je to prakticky téměř nemožné. Jo? Neříkám, že v té teoretické filozofické rovině to nepřipouštím, ale v praktické rovině to asi není úplně možné. Jo? Ale ten ombudsman zvířecí, na to se podívám, děkuji. To jsem nevěděl. Tak, další dotaz, prosím. Jsem rád, že máte tolik dotazů, že to ve vás vzbudilo takový zájem o to právní postavení těch zvířat. No. Doufám, že ta přednáška byla tedy srozumitelná a že jste si z toho něco odnesli. No. Kdybyste náhodou měli nějaké dotazy, tak klidně pište. Já jsem vlastně tiskovým mluvčím toho obrazu, tak můj mail najdete na stránkách www.obráncizvířat.cz. Dotaz. Narazili jsme při dotazech na to, že krajská veterinární správa nejedná tak flexibilně, jak by bylo dobrý. Jak my můžeme docílit to, aby ta krajská veterinární správa opravdu jednala tak, jak je třeba? Dá se to vůbec nějak? Jiný slovy, má nějaké povinnosti. Veterinární správa. Kdyby v případě, že nejedná, jedná se o zanedbání povinnosti. Ale jak má jednat? Dobrá, první dotaz byl, jestli tedy, jak měl váš první dotaz? Tak, první dotaz, jak docílit toho, aby krajská veterinární správa jednala lépe.
Druhý dotaz byl, jestli má tedy ta krajská veterinární správa nějaké povinnosti a třetí, jak má jednat, jestli je tam nějaká jako metodologie, jak jednat, postupy. A pak třetí dotaz, jestli v případě, že nejedná tak, jak má, tak jestli za to nese nějakou tu odpovědnost. Jestli se jedná tady o zanedbání zvířat, ale to asi ne. Takže první dotaz, jak docílit zlepšení těch kontrol. Třeba to je vlastně to, co se snažíme, na co se snažíme poukázat té kampani za zákaz kožešinových farem. Jak víte, krajská veterinární správa neshledala porušení zákona v případě těch, vykonala prostě kontroly po té, co obdržela záběry, zjistila, že prostě všechno je v pořádku. Nic jiného jsme ani nečekali, protože ta krajská veterinární správa musí ohlásit svůj vstup na pozemek. Jo? Respektive nemůže, takhle, nemůže vstoupit na pozemek bez souhlasu toho vlastníka, aby tam vykonala kontrolu, a právě proto oni většinou oznamují kontroly předem. Takže praktického hlediska jdou tam, zaklepou, nikdo tam není, tak jdou zpátky, zavolají ještě jednou nebo napíšou tomu chovateli, že prosím vás, nebyl jste zastížen, tak třeba vykonáme vás kontrolu v toho a toho dne, budete tam, on řekne, jo, budu tam v 10 hodin, tak v 10 hodin tam přijdou, udělají kontrolu. No ale to už asi je logické, že žádné pochybení nebo porušení zákona asi neshledá v takovém případě už, protože ten chovatel se na to připraví. Takže, abych zodpověděl, jak upravit efektivitu těch kontrol, dá se to dát pravomoci krajské veterinární správy, aby třeba třeba za přítomnosti policie vstoupila na pozemek bez přítomnosti vlastníka třeba. Nebo jiným způsobem, aby teďka si neumím představit, jakým způsobem by třeba dokládal ten chovatel nějaké podmínky, konkrétní evidenci konkrétních kusů zvířat, musel by vykazovat, které kožešiny, z kterých zvířat prostě udělal a tak dále, aby měli co nejvíc těch informací, na kterých mohou toho chovatele postihnout, zjistit porušení zákona. O to jde, že oni vlastně dělají to, co mají. Oni vlastně přijdou na tu kontrolu, ale kontrola nic nezjistí, protože tam už to porušení není. Prostě jo, oni si to uklidí všechno. Takže my jim klidně můžeme dát nějaké kompetence, ale to, na co se snažíme v té kampani poukázat, je ne to, že kontrola je špatná, ale to, že systémové řešení, už vůbec možnost chovat kožešinová zvířata v zajetí je špatné. No, takže odstranit ten problém od základu, to znamená vůbec nepovolit chov kožešinových zvířat. A pak není co kontrolovat, jo? Pak nebude docházet k těmto excesům. Dotaz na tu povinnost, kdyby krajská veterinární správa nekonala, jak měla, tak přichází v úvahu stížnost podle paragrafu 175 správního řádu, to znamená stížnost na nevhodné chování úřední osoby nebo nesprávný úřední postup. To jsme právě podávali. Jde o to, že ta kontrola zahajuje řízení ex offo, to znamená řízení z moci veřejné, to znamená vy jako oznamovatel nejste účastníkem toho řízení. Vy podáte podnět, viděl jsem, že prostě tady nějaké zvíře zanedbané, krajská veterinární správa obdrží podnět a řekne OK, půjdeme se tam podívat a pak přijde oznámení, že nic jsme nezjistili. No a vy jako nejste účastníkem toho řízení, takže vy nemůžete podat odvolání, no, nemůžete podat odvolání, že to je špatně a tak dále. Můžete podat stížnost, ale to je takový instrument, který nevede k nějaké zásadní nápravě. Stavu. Takže ta krajská veterinární správa je pod dohledem nadřízených orgánů, ale vy jako oznamovatel toho deliktu nemáte procesní práva, takže vy se neodvoláváte proti tomu rozhodnutí, že nesledali jsme pochybení, nejste účastníkem. Takže vy můžete podat nějakou stížnost, ale jako to porušení, to je prostě už v kompetenci dozorového orgánu, jo? Nadřízený orgán, nějaká jejich interní kontrola a tak dále. Další dotaz. Můžete co? Stížnost. Stížnost se nedá podat anonymně, musí tam být vždycky stěžovatel, nicméně podání stížnosti nesmí být na újmu tomu stěžovateli. Takže klidně podejte stížnost, ale pokud podáte anonymně, tak nevím, jestli se tím bude ten správní orgán zabývat. Pokud prostě dostane anonymní podnět, tak ho nevyhodnotí jako stížnost. Ale může se snažit například, co se týká psa, nestará se o něho, ale prostě vím, že podáme nějaký stížnost, ale se to dobře. Pardon, jo, tady jsem vás špatně pochopil. Tu stížnost, nemyslíte tu stížnost podle paragrafu 75 správního řádu na nesprávný úřední postup, stížnost proti tomu orgánu, ale stížnost jako oznámení. No, to je něco jiného. To je něco jiného. Takže dotaz zní, jestli můžete podat anonymní podnět pro zjištění těch
já nevím, zanedbání péče o zvíře, ano. V takovém případě ano, protože ten správní orgán je povinen se, protože to je řízení z mocí úřední, je povinen se zabývat tím podnětem jenom z toho důvodu, že zjistil tyto skutečnosti. Jo? Takže může to být klidně i anonymní. Trestní oznámení, když podáte anonymně třeba. Jo? Ta policie nezkoumá, kdo to podal, ale spíš je nutné, pokud zjistí, že jsou tam důvody pro zahájení toho trestního nebo jiného sankčního řízení, tak ho zahájí. Jo? Takže klidně, ale standardně se vždycky prostě podepisuje, jo? Pod tu stížnost. Pod podnět oznámení. Jo, stížnost je něco jiného. Stížnost je stížnost na ten orgán, že ten orgán dělá něco špatně. Dotaz. Já se vrátím ještě k té flexibilitě jednání. V rámci toho příkladu, který už tady byl, uvidím někde za plotem prostě psa, na kterém je evidentní, že už prostě třeba týden nejedl, podám tedy podnět na veterinární správu a za tři dny půjdu kolem a ten pes tam bude ležet mrtvý. V tu chvíli teda, jak by veterinární správa za to nenese odpovědnost? Dotaz, půjdete kolem nějaké ohrady, vidíte tam psa, který je evidentně podvýživen, podáte podnět, pak tři dny později jdete kolem a vidíte toho psa mrtvého. A dotaz zní, jestli za to nese odpovědnost ta krajská veterinární správa. Nenese, protože krajská veterinární správa není, jednak ta smrt toho zvířete není způsobená tím, že krajská veterinární správa jaksi nekonala. Jo? Tam se nedá dovodit nějaká příčina, souvislost mezi tím, že ten pes zemřel a tím, že krajská veterinární správa nezasáhla do těch tří dnů, protože ta krajská veterinární správa, když zjistí nějaký podnět, tak udělá všechno pro to, aby to jako prošetřila, ale ne jako okamžitě. Jo. Pokud mají nějaké lidi na to, tak se tam půjdou podívat. Pokud nemají z nějakých důvodů prostě se na to vyfláknou, tak to prostě neudělají včas, ale neumím si představit, že bychom za to mohli postihnout nějak ten orgán, jo, ten kontrolní, že tam prostě nepřišel včas. Tam není ta příčina souvislost mezi tou smrtí, tím následkem a tím jednáním, respektive nejednáním té krajské veterinární správy. Jo. To zvíře klidně mohlo zemřít z nějakých jiných důvodů, nebo zemřelo by stejně. Jo. Tam prostě není lhuta, do kdy musí ten orgán prošetřit ten podnět. Jo. Většinou to někdy to bývá prostě týden, někdy tam zasáhnou okamžitě. Jo. Záleží od toho, jestli tam mají lidi, jestli to tak akutní, záleží. Jo. Ale nějaká odpovědnost toho správního orgánu, respektive odpovědnost státních orgánů za škodu způsobenou při výkonu veřejné moci, se řídí samostatným zákonem, ale tam byste vy museli být jako poškozený. Kdyby vám někdo způsobil škodu a ten orgán třeba nejednal tak, jak měl jednat, tak v takovém případě vy byste mohl se domáhat nějaké škody po státu. Ale to není tento případ. Jo? Tam bych nedovodil odpovědnost. Bohužel. Já vím, že ta krajská veterinární správa se snaží v rámci těch svých kompetencí dělat, co může, ale zase nemůžeme si představovat tak, že bude teďka lítat po celé republice kvůli každému podnětu okamžitě. To asi ne. Ona to prošetří, zjistí, jestli má dostatek informací, půjde se tam podívat, ale jestli to bude hned, to asi ne. No. Záleží od toho, jak to popíšete v tom podnětu. Jo? Já si myslím, že kdybyste ten podnět podal tak, že tam bude relevantním věrohodným způsobem doloženo, že tam dochází v tomto okamžiku k týrání zvířat, tak by možná vyrazili hned, jo, a chytli ho hned, ale není tam nějaká lhůta na to. Stačí takhle. Tak, byl další dotaz někde, myslím. Já vidím, že jste všichni unavení, ale ještě dotazy tady jsou, tak kdybyste měli nějaké dotazy, tak se na mě klidně obraťte, já jsem dostupný na tom e-mailu, který máte na stránkách třeba, tak se můžete klidně zeptat na cokoliv by vás zajímalo ohledně práv zvířat. Jo? Tak vám ještě jednou děkuji za vaši pozornost a vytrvalost, protože jsme to docela natáhli, za to se omlouvám, je 2:45. Tak jsem rád, že vás ta přednáška zaujala a snad se uvidíme možná na dalším ročníku Vegan Festu. Tak hezký večer všem, díky.